Ahoj a vítejte u 7. dílu podcastu Odbrzděno. Dnes jsem tady, já zdravý pořád, Honza tentokrát už taky zdravý, proto jsme natáčeli minulý týden. A třetího do party jsme si pozvali Lukáše Pečeněho, kterého vám posluchačům asi představovat nemusíme. Tak Lukáši, já jsem tě vůbec nepředstavil, tak nám řekni aspoň, jak se máš, když už jsem tě nepředstavil, aby neznámého člověka, kterého neznáte, jsme aspoň uvedli tak, jak se má. Jo, tak ahoj, zdravím všechny posluchače a fanoušky Sparty. A mám se dobře, tak ty se ptal neformálně už předtím, než jsme začali natáčet na tu samou otázku a já ti řeknu to samý, mám se dobře, já se většinou života mám dobře, protože jsem tak jako optimisticky naladěný směrem budoucnosti vždycky, takže se mám dobře vlastně pořád, no. Spartanské noviny uvádí podcast Vladimíra Dobrovolného a Jana Šťastného Odbrzděno. Jak velká změna to je nepracovat ve Spartě, ale pracovat v LiveSportu konkrétně. Je to velký skok, nebo to není až tak něco, co by ti tak zásadně promluvalo do života? Pořád žiješ stejně. Ne, je to velká změna ve spoustě věcí. Já jeden z těch důvodů, já vím, že vy jste tady před časem řešili to, že jsem ze Sparty odešel. Chci říct, že nás posloucháš? Poslouchám vás, hlavně ty díly, kde mluvíte o mně. A vlastně tam jako nepadlo nikdy to hlavní asi za mě, nebo padlo do nějaký míry to, že jsem chtěl být trošku víc s rodinou, ale za mě možná úplně to jako nejvíc hlavní bylo to, že já jsem se vlastně jako budil a přemýšlel jsem o Spartě a usínal jsem a přemýšlel jsem o Spartě, že vlastně nebyla žádná chvíle volna, nebylo to ani tak, že se o té práci třeba říká na Spartě, že to je 6 dní v týdnu, protože ten 6. den je zápas. Ale ono to vlastně jako není 6 dní v týdnu, ono to bylo 7 dní v týdnu, logicky, protože jsme nechtěli na těch sítích mít mrtvo, když se vyhrál zápas ani ten 7. den, ale i když se nic nedávalo na ty sítě, tak ta práce je tak jako pohlcující, že prostě, a navíc ten vztah k té Spartě, jako tě to hrozně tě to jako pohltí, když tu Spartu máš rád, nevím, jak to by to měli lidi, kteří by tam nastupovali třeba jako nespartěni a teprve by se s tím klubem zžívali, ale když je to prostě tvůj dream job, a tak vlastně jako nad ničím jiným nepřemýšlíš. A vlastně jsem si úplně jako s hrůzou v nějaký čas uvědomil, že se jako budím a nejsou to třeba jako děti moje, které mám v hlavě, ale je to Sparta. A když to jako už nějakou dobu trvalo, tak jsem si říkal, že to vlastně není úplně jako dobře. Nebo že asi nechci, aby to takhle bylo, byť mám Spartu hrozně rád, ale byl bych rád, abych jí z té hlavy neměl pořád, aby to nebylo tak, že když Sparta prohraje, tak ne, že 2 dny jsem jako z toho v háji, ale 7 dní. Takže to je změna, no, to je změna, to, teď už to takhle nemám, musím říct, že to jako skokově vlastně odešlo, že, nebo skokově, třeba 3 týdny to bylo furt ještě takhle, a teď už to tak není, teď třeba si na Spartu vzpomenu až třeba při snídani. Což je jako změna. A jinak je to prostě změna jako v tom, že se najednou díváš na ten fotbal a třeba netušíš, co se děje v kabině, nevíš, jestli ty kluci mají rádi nebo nemají rádi. A neprožíváš ten zápas, no. Je to jako v tomhle to je prostě jako jiný, prožíváš, ale prožíváš ho jinak. Víš, že když se vyhraje, tak nebudeš po zápase v té kabině a nebudeš to sledovat a na to si teda taky zatím zvykám, jakože zatím jsem byl jednou na domácím zápase a vlastně předtím jsem jako nechtělo jít, nějakým způsobem jsem si říkal, že mi to jako nebude příjemný tam být a nemít ten přímý kontakt s tím týmem, no. Tak na to si ještě musím jako přivyknout. Navíc kamarádi, s kterýma jsem chodil, tak začali chodit s jinýma kamarádama. David Novotný, kterýho furt lákám, aby se mnou chodil, tak vždycky hraje a malý ho zatím jako přemlouvám, aby šel na Spartu, protože zatím jako na takový velký akce není úplně, takže tak, no. Tak to jsou jako změny, v čem je to jiný a jinak na LiveSportu je to samozřejmě super. Co vlastně děláš na LiveSportu? Hele, je to taková otázka, na kterou se teď odpovídá jinak, než bych na ní odpovídal asi za pár měsíců, protože
Za pár měsíců to velmi pravděpodobně bude tak, že přijdete na Live Sport a najdete tam video obsah i audio obsah. To je plán. Nechci říkat, že to bude za měsíc nebo za tři. Velmi pravděpodobně to bude mít start tak nějak navázaný na Katar, na mistrovství světa. Ale to je vlastně to, co já budu dělat. Budu se starat o content, tak jako jsem se v něj staral na Spartě. V tuhle chvíli moje hlavní práce jsou audiokomentáře, který na Live Sportu už 2 roky jsou, ale 2 roky je dělala externí firma, bylo to na klíč. A od nový sezóny, nebo od 1. srpna, to Live Sport přebral sám. To se bavíme o všech 12 jazykových mutacích, kterých to je. To znamená bratru nějakých 180 komentátorů po světě. Já mám samozřejmě na starost hlavně český tým, tam jsem jako tým leader. Takže se starám o ty svoje komentátory, nasazuju, hodnotím, ale výhledově pracujeme na tom, abychom vymysleli atraktivní formáty, jak v nějakých podcastech nebo v audiu, tak i ve videu. No. Takže pak se to rozjede a ten potenciál Live Sportu je obrovský, nebo já ho vnímám obrovský v tom, že to je prostě nadnárodní firma, že sice česká, ale z pohledu těch diváků nebo posluchačů potenciálních, tak ten český trh je malinký, ale ten přesah, vlastně všechno, co uděláme, tak budeme mít ambici, aby se dalo dělat i v jiných jazycích. S jinýma lidma samozřejmě ne, že já bych to dělal portugalsky, ale najdeme v Portugalsku lidi, vlastně v tuhle chvíli máme komentátory ve všech těch zemích, to nejsou lidi, kteří tady v Čechách mluví těma jazykama, ale máme takovou redakci prostě v Portugalsku, v Brazílii, ve Španělsku. A tyhle lidi postupně by měli začít vyrábět ten obsah, který my tady budeme vymýšlet. A když si vezmete, že na Live Sport chodí měsíčně 100 milionů lidí, tak ten potenciál na to oslovit hodně lidí je fakt veliký a je to pro mě jako výzva obrovská. No. Já jsem si teď vzpomněl, když jsme řešili v tom jednom díle, jak jsi odkázal ze Sparty, tak přesně takhle jsem já tě vnímal, jo? Že když má nějaká věc, tak jsi říkal před podcastem, že nejsi moc jako mluvnej, že budeš potichu, tak teďka jsi tady vybalil všechny nápady, co máš vlastně, že jo, po pár týdnech v podstatě v Live Sportu, tak takhle jsem tě přesně měl ve Spartě, že jsi něco viděl a teďka to by se dalo dělat tohle, takhle a už to jelo, no. Takže fajn asi, že máš kreativní práci pořád. No, tak to já bych asi jenom mít nemohl, já jsem to vlastně tak v sobě objevil, že nic jiného bych dělat nechtěl. Nebo jako já, když jsem pracoval v České televizi, tak to až tak kreativní nebylo, většina té práce. A vím, že jako bych, k tomu bych se vracet nechtěl. Jako k čistý novinařině, a to se vší úctou k ní, jako já obdivuju kluky, který dělají sportovní novinařinu dobře, tak úplně jako k čistý novinařině, kdy ti ten editor jako zadává práci a ty prostě děláš jako na běžícím páse, bych se vracet nechtěl. No, já chci pracovat někde, kde slyšejí na nápady, který mám. A dokážeme tam pak realizovat. Ty jsi vlastně jakoby poprvý pořádně takhle v rámci pracovního trhu si vlastně, kde může být úplně otevřený a myslím, že jsi si hodně rozjel na Twitteru, jsi hodně aktivní, vlastně předtím si nemohl, když jsi byl na ČTčku, nemohl si říct, že jsi Spartan, když jsi byl na Spartě, tak zase si musel vážit slova, protože prostě jsi zaměstnanec Sparty, že jo, a tak dál. A teďko vlastně poprvý, neříkám, že Live Sport to by to byl boost, ale prostě máš volnost a myslím, že jsi takzvaně jakoby správně rozjel aspoň na Twitteru. No, ale sportu to není boost, to vám řeknu popravdě, že není. No, tak Twitter mě baví, no, je to, popravdě jako pořád jsem se nenaučil snášet ten hate, který se tam občas jako na člověka spustí, ani neví jak. Na mě to bylo naposledy, když tam se ten jeden z těch dvou bláznů, co točí ty proruský videa a bývá v tom slavistickém dresu nebo triku, se vyfotil s Babišem a já jsem napsal, že není taková ostuda se vyfotit se slavistou. Což mi přišlo fakt jako úplně nevinný vtípek vlastně, jako vůbec mi to nenapadlo, co to spustí. A musím říct, že když mi pak v 10 večer volali z Live Sportu, tak jsem měl trošku jako malou dušičku, ale vlastně to bylo jako v pohodě, nic se nedělo. Ale právě, taky jsem vám to říkal, než se natáčelo, třeba moje mamka je na Twitteru. A ona teda, já nevím, jestli to dělají všechny mamky, a moje to prostě bohužel dělá, dává si do toho vyhledávání moje jméno vždycky. Což ve finále vidí víc věcí než já, protože já mám třeba 100 slavistických účtů mutlých, takže já to vlastně nevím, co se tam o mě píše. A vlastně pak to dělám i tak, že když vidím, že ta konverzace se jako rozjede a ty reakce je tam moc, a tak já si jako mutnu tu konverzaci. Takže já už pak nevím o tom hejtu, který tam je, žiju si dál optimisticky a v pohodě, ale mamka to pak vždycky jako schytá naplno. No. Tak to je taková nevýhoda Twitteru, ale na to je dobrá ta komunita. Tam vlastně mě to baví. No. Tam mě to baví. Tam je klid. No, já jsem se všiml vlastně, že i jak jsi začal dělat ta nová videa,
pozitivního Sparťana, že to dáš jenom do komunity, jestli se nepletu. Asi z tohoto důvodu, o kterém jste hovořil. Je to tak? Chápu to dobře? Je to tak, no. Já vlastně vůbec nemám tu potřebu, abych pod tím tweetem nebo pod tím videem četl jako komentáře od slávistů. To je jako celý. Já vlastně jakoby, myslím si, že spousta lidí mě bere na tom Twitteru jako nějakou provokující postavičku a já vlastně vůbec tuhle potřebu nemám, vůbec to jako nechci, aby to tak bylo, ale občas hold mám, jako se mi udělá nějaký názor, tak ho jako chci napsat, a nebo ho jako teď říkáme videu, a tak mi přijde jako dobrý to dát jenom mezi ty Spartany, samozřejmě si jako nedělám iluze, že se to nedostane ven časem, teď jako to se na to dívá 1000 lidí, takže, ale samozřejmě se někdy najde někdo z nějaký slavista, který to jako vynese na ten Twitter, zase to za něco schytá, ale jako snažím se tomu předcházet, no. A tak zase neříkej, že si někdy rád nerýpneš. Já si pamatuju, jeden z nejlepších tweetů, co si kdy napsal, bylo, když měla Slávě ty finanční problémy a nějakým způsobem se v tom angažovala, teď už nevím přesně, skupina Daniela Křetnickýho, a ty jsi tam napsal, tak a teď už jsme všichni Sparťani. Takže neříkej, že by to musel čekat, že to sklidí úspěch. A to byl, já jsem se fakt zasmál, jako hrozně, když jsem to četl. To byla opravdu jedna z nejlepších věcí, co si pamatuju, že jsi napsal. No, ale já fakt upřímně to nikdy nepíšu jako s tím, že bych chtěl někoho naštvat. Já chci, možná jako chci pobavit. To ne, to určitě chci, ale jako naštvat, to vůbec není emoce, kterou já bych jako rád budil v lidech, no. Ale nějak se mi to daří občas. Blbý, no. Když jsme lehce zmínili ten formát pozitivního Sparťana, tak já bych řekl, že teďka to je lehký. My jsme teďka ve fázi jako myšleno Sparta, kdy máme novýho trenéra, jsme ve fázi naděje, očekávání, a což tady ale v podstatě máme každý rok touhle dobou, když to tak řeknu. Když se vzpomenu třeba na loňský rok, kdy to byl Pavel Vrba a na Salta po postup přes Rapid, tak to bych řekl, že náda byla obecně dobrá. Myslíš si, že vydržíš, i když třeba by přišlo nějaké větší zaškobrtnutí, což se může stát, nebylo by to poprvé ostatně? Já jsem ten pilotní díl udělal po tom, co jsme prohráli s Libercem a vypadli jsme s Vikingem. A právě ta motivace jako nebyla se rochnit v tom, že nebo čekat na to, až se nám bude dařit, a jako rochnit se v tom, že to je super. Ale ta motivace moje byla v tom, že jsem poznal ten klub zevnitř, poznal jsem jak kluky, kteří tam hrajou, tak kluky, kteří tam, nebo holky, kteří tam pracují. A byl jsem jeden z nich a vím, jak se mi jako hrozně dotýkalo to, když ty lidi jako začali ztrácet nějakou naději nebo nad tím týmem zlomili hůl. Nebo dotýkalo je možná špatný slovo, ale jak mi to jako bralo energii, jak jsem si vlastně jako říkal, jestli pak má ta práce smysl. Jestli, že ten fotbal se prostě hraje pro lidi. A když ty lidi nad tebou v listopadu zlomí hůl, a teď to teda nebyl listopad, teď to bylo později v té minulé sezóně, ale v těch sezónách předtím to většinou býval tak listopad. Tak vlastně jako, a furt si to myslím, tak ta práce jako přestane mít smysl. To, co jsem tam dělal já, úplně přestane mít smysl, když každou věc, kterou uděláš, tak pod ní je jako 8 komentářů, že to je úplně na hovno. Kdybyste radši hráli fotbal. Přesně tak. Ono to je samozřejmě jako zjednodušení. Ty lidi nejsou už takhle jednoduše, ale jako je to tam prostě. No. A to je taková jako moje motivace, byť vím, že samozřejmě nemám takový dosah, abych jako ovlivnil nějaký větší množství lidí. Ale taková jako moje idealistická naivní motivace je jako snažit se, až to nepůjde, protože já si myslím, nebo jsem přesvědčený víceméně o tom, že těch škobrtnutí bude víc, tak až přijdou, tak aby třeba jako jsem byl jeden z těch pozitivních hlasů jako furt. No, já, ale zase to jako nechci to dělat tomu klubu tak jako jednoduchý a být nějaká jako taková mluvící postavička, která jim bude vždycky dělat alibi. To nechci. A vždycky chci, jako, aby tam zazněl můj názor. Vlastně i teď, než jsem k vám jel, protože jsem přijel za váma pozdě, tak jsem točil ten díl po zápase s Olomoucí a vlastně jsem se jako úplně vykašlal na ten zápas, protože dělat pozitivní jako pozitivního Spartana o tom, že jsme vyhráli po druhý za sebou a všichni jsou happy, tak to vlastně jako není zajímavý. Pro mě je zajímavý třeba to, ty reakce na to, že přišel Kuba Jankto do Sparty. A o tom jsem ten díl tak nějak udělal. A vlastně teda jakoby motivace toho pořadu vždycky bude, nebo moje chuť bude vždycky jako bojovat s nějakou negativitou, v tom, která zrovna v té spartianské obci je. Když budeme jako vyhrát 20 zápasů v řadě a nic negativního nebude, tak to spíš jako zabalím, ne? Že bych jako říkal zase super. To by pro mě jako nemělo vůbec smysl. No, no a když jako budoucí problémy asi těžko budeme tady hypoteticky řešit, ale když si vezmeš třeba minulou sezónu, teďka vzpomenu na jaro, tak OK,
za mě se to začalo lámat po tom prvním zápase Budějovicích, co jsme nezvládli, že jo. Se mluvil o přípravě, jak směle vykročíme, budeme bojovat titul a hnedka jsme dostali po takovém výkonu, který jako fanoušky nepřesvědčil. Tak jako OK, tam chápu, že můžeš spoustu věcí říct, no, a když potom se to úplně položí celý, jako se to v podstatě položilo koncem jara, tak myslíš, že i v takovém scénáři ty budeš říkat, jako, že je to jako, že najdeš něco, co by se dalo prezentovat? To nevím, já to jako nedovedu odhadnout, vracet se k té minulé sezóně, jako nechci moc, nechci říkat, co za mě bylo dobře nebo špatně. Já to jako vezmu trošku jako na vás, jo, a neberte to ode mě osobně, ale... Pojďme se tady vyříkat. Ne, ale jako jedna věc, co mě mrzela, byla, že vlastně z vás jsem cítil, že vás to jako přestalo bavit. A já to chápu, já vlastně jako proto mám úplně pochopení, ale kdybyste byli úplně jako řadový fanoušek, Franta Pepa, který má permici a jde na zápas a prostě zlomí nad tím týmem hůl, tak jsem s tím vlastně jako úplně v pohodě. Ale když jste jako do nějaký míry v té spartianské komunitě jako opinion lídři a jste lidi, kteří je ovlivňují a fakt to myslím zle, jo, já vás nechci naštvat. Ale ten dojem, který já jsem z vás měl jako z velkou část jara, byl, že vás to vlastně jako nebaví. Že vlastně jako radši, než byste šli na fotbal, tak uděláte něco jiného. A to mi přijde jako špatně. No, to mi přijde úplně v pohodě u normálního fanouška a nedokážu mu to vyčítat, protože to je prostě věc, kterou on si kupuje, na něm, jestli si ji koupí nebo nekoupí, jestli ji bude konzumovat nebo nebude, jestli tu permici využije nebo ji roztrhá. To je jako každýho věc. Ale ve chvíli, kdy si budujete pár let nějakou pozici a ty lidi vás poslouchají, tak za mě není prostě jakoby, mě to nepřišlo správný. No. Mně nepřišlo správný, že vlastně jste jako třeba nenatočili žádný podcast nebo dva nebo něco takového za jaro. A bylo z vás hrozně cítit, že jste na tím zlomili hůl. No. To tak jsem to cítil zevnitř. A já vím, že my jsme si o tom někdy psali, Honzo, a že tam vlastně jako vy jste to jako měli k tomu argumenty a já jim jako rozumím a chápu, že když je to prostě, kdyby to byla jedna sezóna, tak to člověk vydrží, když to budou dvě, tak to člověk vydrží a když je to 8 sezon, nebo třeba když to vezmeš v tom větším součtu, tak třeba 20 sezon, tak už to jako ubije člověka, to je jasný, ale prostě mám pocit a vlastně to souvisí s tím, na co se ptal, že s tím, že člověk jako by oslovuje nějakou komunitu lidí, tak přichází nějaká zodpovědnost a ta zodpovědnost je za mě jako se na to nevykašlat. Nemusí být v tom, že budete to lakovat na růžovou, ale vás to jako přestalo bavit. Vy jste prostě jako vypli. Ale já si to teďko zmu slovo. Já myslím, že to je jakoby hodně věcí najednou, hodně, není to jen jako, že by nás naštval, nebo já budu mluvit za sebe, jo? Není to, že by mě naštval jeden zápas, nebo jedna věc, nebo tak. Ale tam bylo opravdu několik věcí najednou. Jo? Naštvala mě Sparta jako taková, a nejenom hráči na hřišti, a nejenom vedení, ale spousta věcí okolo. Vlastně do jistý míry mě někdy mrzí, že třeba o toho víme opravdu hodně, co se děje, protože některé věci by prostě radši člověk nevěděl. Na druhou stranu pořád jsme fanoušci a nechceme Spartě v žádném případě ubližovat nebo zesměšňovat někoho nebo pouštět ven nějaký prostě věci, proto jsme to nevím jestli nikdy, ale prostě rozhodně v minulý sezóně nebo tak jsme to nedělali a rozhodně jsme se mohli po hodně letech vozit a ještě jako když to řeknu přitopit trošku, jo? Ale nechtěli jsme to nebo neudělali jsme to. Takže to je jedna věc. Takže v tu chvíli, vlastně, když jsem řešil, jestli půjdu na tu Spartu, kde tak nějak čekám, že to prostě bude na prd, nebo budu třeba trávit s rodinou, tak vyhrála ta rodina a koukal jsem se doma. Jo? To je jedna věc. Druhá věc je, že třeba konkrétně ten podcast, zase budu mluvit za sebe, ale myslím si, že jsme na tom stejně zvládli, že nám už se ten formát, jak jsme ho dělali, už se nám přežil. Jo? Já jsem se vlastně dřív, když jsme začínali, tak to bylo takový, že jsme opravdu plánovali třeba 3, 4, 5 dílů dopředu, kdo tam bude, kdy budeme natáčet, měli jsme sladěný termíny, aktivně jsme furt řešili, koho pozveme. Takhle to má Michal, my zvala se do 12. dílu. Jo, však my jsme se taky bavili někdy o dílu do prosince, nebo já nevím kdy, jo. A je to v pořádku, je super, že tam to nadšení je a doufám, že to těm klukům vydrží, jo. Ale nás třeba po těch 3 letech, to je třeba říct, že to nebylo po 10 dílech, ale po 3 letech už tam prostě tohleto jakoby vyprchalo a už jsme ty díly točili spíš, jakoby, že jsme museli, nebo aspoň já jsem to tak měl, že tak musíme to natočit. Nevíte, ještě mě třeba osobně nepomohlo to, že jsme to točili distančně, že to prostě není ono, jo. Takže i ten zápal, ta diskuze není taková, čekáš furt, jestli někdo něco chce říct, není to prostě ono. A vlastně potom jsem se tak jakoby, aspoň já našel v Odbrzdinu, kde jsem to bral, že prostě si nemusíme brát servítky, půjdeme do toho prostě naplno a řekneme úplně všechno tak, jak to jako cítíme, jo.
Ale pointa od Brzdina není to, že chceme Spartu jenom hejtit, takže prostě čekáme na to, až jakoby se jim prohraje nebo něco. To ne, je to prostě jiný formát, který my jsme ho, nebo já jsem ho potřeboval. Prostě potřeboval jsem to nějak jako oživit a teď mě to zase jakoby baví. A ještě jenom k tomuhle, jo, poslední věc, a pak už těch Láďo nechám, promiň. Já se snažím, nebo Sparta mě naučila, a to nevím, jestli je dobře nebo špatně, jo, ale já jsem dřív měl takový ten jako emotional rollercoaster, jo. Strašný nadšení a pak šílený dno. A loni právě, nebo letos, loňská sezona, ale letošní kalendářní, když se tohle to stalo, tak já jsem si řekl, že už to jako prostě nemám zapotřebí. Takže já jsem emočně nastavený vlastně naprosto konzistentně. Jo? Já třeba když vidím, sorry, číslo 3-4, jo? já to řeknu, protože mu to říkám osobně, tak já mu jednou za čas mu hodím do našeho chatu, mu hodím GIF s horskou dráhou, prosím, že on je to příkladem, že prostě jeden týden rosa ven a za dva týdny věřím v titul. Jo, to já jako nechápu, takže moje emocionální rovina je teď velmi konzistentní, bohužel moje očekávání prostě nejsou tak vysoký, zase ale potom nebudu tak zklamaný. A teď je otázka, jestli to je dobře nebo špatně, já nevím, jo, ale když si třeba zpětně i někdo podívá na naše články, vlastně do dneška nechápu, já to radši nebudu říkat, protože teď poslední době takových fakeových profilů auto v kontextu, já nevím, jo, že už mě to, a už to ani stíhám jako blokovat, jo, ale prostě když se podíváte na naše články, prostě nebo Jílkovi, Václav Jílek, Jiří Saňák, strující úspěchu. No, prostě, jako my jsme tam ten pozitivismus jsme tam rvali, ale to nebylo tak, že bychom si na něco hráli, my jsme tomu fakt věřili. Navíc Jirku Saňáka jsme měli v podcastu, byli jsme na tréninku, viděli jsme, jak ty hráči trénují, jak fungují, takže prostě to nebylo, že by se nás Sparta v uvozovkách koupila, nebo že prostě by tam něco to vůbec, ne, my jsme tomu opravdu věřili. Přišel spálení, přišel Pavel Vrba, který byl přijatý tak různě, že jo, i mezi náma. Jsme jen dva. Zmínili jste tím vlastně, že se čekali podcast, ne? Přesně tak, jo. Ale prostě i přesto jsme říkali, OK, tak třeba to není jako úplně možná naše první volba nebo tak, ale prostě zase věřili jsme, ale jak si říkali, jo, tím, že je to prostě opakovaně a úplně tam není ta vidina toho, že tentokrát už by to mohlo být jiný, tak teď se bavím o té minulé sezóně, jo? Že by se to jako zlomilo z ničeho nic, tak to tam prostě vůbec nebylo, aspoň u mě. Jo? Teď zase já mám třeba pozitivní energii, mám fakt dobrý pocit z trenéra Priského, je tam spousta věcí, které jako, no, prostě nejsou ideální, ale jako ta... Ty mě neříkáš všechno teda tady v tomhle podcastu. Jo, některé věci nejdou říct, že už bychom šli do osobní roviny, tak to tady nechci rozpitvávat, ale jakoby ten tým, jak se prezentuje, se mi hrozně líbí. Líbí se mi spoustu věcí, které trenér Pisky dělá. Měl jsem možnost poznat osobně, nebo poloosobně na setkání Sparta klubu, kde mě udělal jako výborný dojem. Navíc mi pochval mi otázku, kterou navíc ještě vymyslel Váďa, takže výborný. A tomu asi řekl Kása, aby vám to pochvál. Byl jsem jediný, komu pochval otázku. Takže... No já vím, ale cíleně vám, že jo, vám dvěma. Jako. Ne, Kása jedinýho, vlastně, kdo tam kolautoval, byl Michal Durčák, že řekl, že tak to byla první otázka spartianských novin. Mimochodem velmi divný pocit, když jsi se spartianskými novinama, teď to je 4 roky, jo, a najednou takhle, tak divný pocit, ale to je jedno. Takže za mě to je teď jako změna, jo, ale říkám, na druhou stranu ty očekávání jsou velmi jako konzistentní. Nelítám nahoru dolů, neříkám, že teď vyhráme titul, nebo bude Liga mistrů a tak dál. Uvidíme, zatím mě to baví, ale uvidíme. Já jenom, když já vím, že Vláďa k tomu asi taky chce říct svoje, a ty si říkáš, že můžeme skákat do řeče, bavit se rychle. Já jenom chci zareagovat na tu emoční horskou dráhu. Jenom bych chtěl říct jako lidem, že když to jde zevnitř klubu, když jako z toho klubu začnete zase, když se to vlastně jako zlomí vždycky květnem, ta deprese končí, pak je 14 dní takový tichý období a pak zase to jede do optimismu. Že to je jako... Nebo ode mě to tak jako bylo vždycky jako upřímný od tvůrce toho obsahu. Já jsem vlastně měl úplně stejný pocit, si myslím, jako zvenčí třeba z Jílka se Saňákem. Já si pamatuju ty tréninky na soustředění v Rakousku, když jsem z toho jako byl fakt unešený. Kdy prostě předtím byl Zdeněk Šťastný a bylo to za mě tak, jako má vypadat jako trenér, jestli to jako tak představuješ, že prostě jako taková stará škola trenérská vlastně. A přišel ten Jílek a začal tím hráčům vysvětlovat, kde se mají postavit na hřišti, když má soupeř balón, když má pravý bek soupeře balón, kde je náš levý bek. A mně to přišlo hrozně fascinující. Jako nikdy jsem to neviděl naživo, samozřejmě ve Football Manageru taky dělám, ale nikdy jsem to neviděl naživo. A najednou prostě si slyšel, když rozehrává jich brankář, tak jejich pravý křídlo nechte bejt, protože to když tak ubrání. To je takový různý věc. Do toho si viděl třeba Uroše. A
najednou ti přišlo, že máme stopera, který vyhraje každou hlavu, který prostě bude v tom vápně. A takhle si, takhle já jsem taky vevnitř v tom klubu jsem vyjel úplně na tu nemoční horskou dráhu úplně nahoru. A pak to samozřejmě šlo dolů. A s Pavlem Vrbou to samý. Jeho první trénink, na kterým jsem jako já byl, tak byl neuvěřitelně energický. Byla to jako obrovská změna oproti tomu, co bylo předtím. Najednou se jako mluvilo s hráčem a byly v tom emoce, on se vsadil s hráčem a o stovky, myslím, to bylo jako o stovku, kdo trefí břevno a tak rovnou řekl, jak chce nalajnovat hřiště na prvním tréninku kvůli tréninku, že to chce jinak přelajnovat hřiště, chce jiný balony a tak a všichni stáli jako v lati ten realizák a všichni byli vyplašený, co bude. A já jsem si říkal, ty bláho, tak to je teda, to je pan trenér. A zase jsem byl úplně nahoře. No a pak zase to šlo dolů. A teď já jsem teda zase úplně nahoře. Já si racionálně uvědomuju, že prostě odešel Hložan a odejde Hanci a bude to to, bude to složitý. A že to jako nemůže, si nemyslím si, že prostě to může stát jako, nebo že si můžem říct, že nám jako Forty a Sádě jako teď z ničeho nic vykopou titul, to prostě jako taky nevěřím. Ale že to bude dobrá sezóna, tomu věřím. Ale je pravda, že... A no, to je promiň, co je dobrá sezóna? No, to chci říct právě. Já si vlastně jako... Mol Cup? Ne, to ne, to mě jako, to není asi o trofej, to je asi o tom, jak ten tým na tebe působí. Ale já přemýšlím, jestli jsem zažil jako fanoušek Sparty dobrou sezónu, kdy nebyl titul, abych si jako řekl, to byla dobrá sezóna. No. Nevím. Tam je otázka, jestli můžu chvilku mluvit. Promiň. Tam je, otázka... je tu i Vláďa, teda s náma. Tak Vláďa, jsem tady celou dobu. Tam je otázka, jestli Sparta v tuhle chvíli opravdu potřebuje sezónu, kdy něco vyhraje, jestli by teďka nestačila jenom, řekněme, nějaká jako OK již, jako nějaká taková slušná sezóna, která opravdu je třeba to, co potřebujeme. Kdybychom tady seděli za rok, řekli jsme si, jo, ten tým pod Brianem vyrostl, nemáme sice trofej, ale vidíme, že jsme se posunuli. Konkrétní hráči se posunuli. Je vidět, že ten tým má nějakou tvář, je vidět, že trenér má důvěru fanoušků a kabiny a máme ty ambice vyšší. Já nechci říct, jako, že jsem jako teďka hrozně klesnul s očekáním, ale za mě by to bylo vlastně úspěch, protože to tu nebylo za posledních, možná od Vítí lavičky to tady nebylo v podstatě. Takováhle sezóna. Abychom si tohle to řekli po sezóně. Stali, že vlastně not great, not terrible. Jo? Já to potřebujeme v podstatě. Jo, souhlasno. Za mě daleko důležitější než trofej nebo postup do evropský, teda, pardon, konferenční ligy, nebo něco je daleko důležitější, přesně se říkal Vládě. No. Já si jenom říkám, jak ta sezona bude reálně jako vypadat, když dopadne takhle. Tak reálně bude vypadat tak, že prohráme velký zápasy. Když ten titul někde ztratíš, nebo to nebudou velký zápasy, dobře, tak je vyhrajeme, ale tím pádem prohráme v Olomouci, nebo prohráme v Brně. Ale když prohráme tak, že my hrajeme to, co očividně chceme hrát, jsme konzistentní, hráči to opravdu odpracují. No, ale to neprohráme. Také ty prohry vypadat nebudou. Nebo jako, bylo by to super. To je celkově takový ty prohry, kdy říkáš, jako jo, bojovali jste naplno, prohráli jste 2-3, no, jak vám to odpustí. Ale takhle jako spartanská prohra vypadat nebude. Když ty Spartani budou hrát naplno a bude to odpovídat té taktice, kterou chceme hrát, tak bychom měli vyhrát. Tak před OK se Sláví asi takhle můžeme prohrát, nebo z Plzní v nějaký top formě. Ale, tak pak si zalo odpověděl, pak to jako není dobrá sezóna, no, že ten právě, posun tam a teď, není. A ta otázka moje je, jestli se může stát, že nebude titul, nebo že nám, dobře, když nám titul uteče v bod a budeme všichni cítit, že to bylo blizoučko, tak jo, tak je to jako specifická věc. A když budeme zase ztrácet třeba 8 bodů na titul, nebo já říkám zase, jsme nestráceli, poslední dobu jsme ztráceli víc, ale když to bude třeba 8 bodů, tak to znamená, že v průběhu té sezóny přišly jako velký facky, že jsme něco prohráli, že jsme prohráli derby, nebo že jsme prohráli s nějakým outsiderama, tak jako teď s Libercem. A teď s Libercem se to sneslo, protože to bylo na začátku, sice po Vikingu, ale furt na začátku. Ale co když se tohle stane jako v listopadu, nebo se to stane v únoru, přesně jako zase příprava, pojedeme no a ne do Budějic, ale do Jablonce. Ty jsi to teďka řekl, když se to stane teď, tak ty body můžeš postrácet během prvního kvartálu, třeba před mistrovstvím světa, už tolik, že pak ti budou chybět, ale nemělo by se ti stávat to samý potom únoru přes okay, dubnu. Že pak ten progres tam není, jo? Pak tam není to, co my chceme vidět. Takže že prostě je to třeba o tom, že jsme nejlepší tým jara. Třeba. Což je bez trofé pořád, pravděpodobně. Okay. Třeba, to je progres v podstatě. Jo, vidíš konkrétní hráče se zlepšovat, co jsme tady bohužel taky dlouho neviděli, pokud nepočítám Ufona. Jo, takže...
Takže i to se počítá. Přemýšlel jsem chvíli, kdo je UFO. A ona ta výkonnostní křivka je v podstatě podobná ty poslední roky. To znamená nějaký start, kde se nějak často dařilo, pak přišla repauza, kde bylo potom první řeškobrtnutí, pak ještě byla nějaká jedna dobrá série, jakž tak se dojel podzim s tím, že jaro bude lepší a tam se to zase přijdou posily, bude to lepší. No, že to, že přijdou posily, říkal je fanoušci, no, že jo. Samozřejmě. No, jasně, že jo. A reálně přišel pak jeden člověk, jeden hráč většinou, nebo nikdo. No. A pak jsme se divili, že to nezačalo fungovat. Divný. No, že teď jsme najeli na hrozně negativní notu. No, je to negativní, já teď nevím, co udělám, já si načnu ten byrel. Ať je to slyšet, jo? To je taková jako pozitivní věc, že vlastně jako je to nealko a přitom to taky dělá radost. Já totiž piju jenom nealko. I doma máme nakoupený jako nealko místo Plzní nebo piv jiných, staropramenu. Tak pořádku, opravdu se zrychle, je to dobrý. Tak máme doma birely. Ne, my jsme chtěli Lukáše tudíž popít, aby víc mluvil, a proto jsme nalili birela. Takže jsem se rozpovídal. No, já bych ještě jenom doplnil k tomu, jak se tady ptal... Se těma 8 minutama. To už je spíš tak 18. Jak jsme rezignovali, mně se to těžko hodnotí, já jsem měl ten poslední rok takový jako osobně jako nějaký zdravotní problém, to mě vyřadilo na půl roku, takže já vlastně nevím, jaký by to bylo, ale za mě... Je důležité to, co říkal Honza, že my jsme vlastně změnili ten koncept toho podcastu, jo? Protože to, jak jsme předtím chtěli dělat, jak jsme doufám dělali ten původní podcast, tak bylo, že jsme se snažili o nějaký nadhled, jo? Aby jsme si řekli, bylo to takhle, vypadá to, že takhle by to mělo být, plusy, mínusy a tak dále. Teďka jsme se od objektivity posunuli někam dál, je tam víc názorů, možná víc emocí a je to... takový víc, jako jsme to my v tom podcastu, než že bychom se snažili o nějaký nadhled. No. No a když jste říkali, že tu Spartu jste nechtěli tolik natírat taky na jaře. A teď to máte padlo. No dobře, to chápu, ale je to, padlo to ale jakoby až po konci té sezóny. Tak se ptám, jestli když budeme hrát špatně na jaře, jestli teď už ji natírat budete teda naplno. Protože jste říkal, že tady už nejsou žádný zábrany. Že vlastně to jasně, jako, že jo. Já myslím, že už jsme to ukázali. No, klidně se zeptej. Já myslím, no buď nebo jsme natočili si znamená to 3 díly de facto ze 3 článků, který Sparta vydala. Takže já si myslím, že tady ukazujeme, že hele, já rozumím všemu samozřejmě. Já že jsem naštvaný do dneška jako za to prohlášení, no, do nakřetníko. Furt, to je ve mně. No, teď jasný. Ale no, to já už jsem měl dovolenou, já už jsem tam nebyl. A tak to bych ti stejně kladlo zabil. A nejsem sám, i samozřejmě, když teďka... Teď nevím, myslím, že to bylo v Liberci v tom prvním poločase, proti Liberci v tom prvním poločase, když se skandoval bojíte za Spartu, tak hned jsme to tam řešili, že jo, s lidma okolo, jako, že vytváříme tlak, že jo, co si pan majitel nepřeje, že jo, takže to rezonuje furt dál, takže tím se určitě podařilo naštvat víc tý, než jenom nás dva. A jaký si o tom můžeme povědět, jak vás tím můžu naštvat tím, jak tohle bojíte za Spartu vidím. Ale a tak to nám řekni. Já jsem ještě jenom chtěl říct, že to, co říkal Honza, že budete do Spartu natírat, že za mě jako dobře. Že mi to přijde mnohem lepší, než jako nedělat nic, nebo než jako rezignovat. I zevnitř toho klubu by mě víc bavilo, kdybych viděl, že ty lidi jsou naštvaný a že to dávají najevo. V tom podcastu třeba, nebo jako jakkoliv. Jasný, že my jsme se dostali do bodu, kdy už prostě jakoby ty můžeš být, mě taky fakt nebo já jsem si jistý, že na Spartě si myslí, že my se, nebo možná speciálně já se vyžívám v tom, že prostě celou noc nespím, abych to jako tý Spartě nebo někomu konkrétnímu natřel. A já je taky nechci hejtit, já je taky hrozně rád pochválím, víš, takže já už jsem se konkrétně dostal do fáze, že já už jsem nechtěl natáčet, protože vím, že bych zase prostě půl hodiny plival síru a mě to taky jako nebaví. Chápu, ale přesně se jako podle mě jako je to jinak, než říkáš, podle mě ty lidi si spíš jako divili, jak to, že nehejtíš, jak to, že, a ne proto, že by tě měl zažitý jako hejter, ale jako člověka, který to komentuje, co se děje, a najednou nic, najednou prostě jako ticho. Tak to ticho bylo jako být bolestivější nebo takový těžší, než ten hejt. Jo. Jako tohle to nebylo aspoň zase z mý strany jako prvoplánový, ale ve výsledku, jestli to právě tu míru frustrace to ukazuje vlastně nejvíc. Jo, já to chápu. Já jenom jsem jako rád, že vlastně do příští sezóny to nebude. To máte tenhle formát, tady to zhejtíte. Pak si tě pozem, že to vyžehlíš. Přesně tak. No, když to tu budete moc zhejtit, já sem chodit nebudu. To budeme hejtit, když to nebudeš. Vždycky dáme prostě bonusovou část. Teď si to poslechněte prostě. No bojí to za Spartu. No. Já začnu jako jinak. Jo. Já začnu tak, jak o tom tuším psal číslo 34 teď po tom zápase nebo v průběhu týdne. To bylo to krapsy. No, že vlastně máme jako Spartěni, já jsem to měl vždycky taky, že máme prostě potřebu si najít nějakého obětního beránka. A prostě když se člověk podívá dozadu,
tak prostě od Huška a Hohenedra a Holka v určitý fázi jeho kariéry ve Spartě přes Ondru Zaustela až teď k těm novodobým, tak vždycky se najde někdo, kdo to schytává. A třeba konkrétně v té minulé sezóně mě to jako fakt mrzelo, protože si myslím, že v minulé sezóně to prostě byl Tomáš Vízner na jaře. A jako zcela nepochybně to byl on, kdo dostával největší sodu a jako by po právu nehrál dobře. To je jako Víze, jestli to posloucháš, tak sorry, že to hodnotím. Já jsem nikdy ve Spartě jako nehodnotil to, jak hráči hrajou, ale tak ty to. Takže jdem. Teď se mi to tady dál nasčítalo trošičku, tak bych to trošku uvolnil stavidla. Takže jako nebylo to dobrý, ale na druhou stranu jako byla spousta objektivních věcí z pohledu toho hráče. Ne? Já to neberu z pohledu Sparty. Sparta měla mít druhýho pravýho beka. Jedno sorry tak, Tomáši, jestli to posloucháš. Teď to Grosovi. Já teda nerad také všechny. Sparta jednoznačně měla mít druhýho pravýho beka. Ne Martina Suchomila, ale někoho prostě, kdo nás mohl taky táhnout, když by bylo potřeba. A toho neměla. A to je problém Sparty. A ne problém Tomáše Víznera. Tomáš... Což jsme tady mimochodem říkali. Ano, a já vím. A my jsme si o tom i psali. Ale v tomhle teda to není na vás dva, v tomhle to je jako na celý stadion nebo na spartianskou komunitu. Tomáš Vízner se prostě stal jako jednoznačně tím, kdo se kamenoval. Přitom on prostě jako hrál, no, nešlo mu to a stejně furt hrál. Já myslím, že to je hrozně podobné, co se stalo Ondrovi Zaustelovi, který taky musel hrát, i když mu to nešlo. A prostě šlo to furt hůř a hůř. No. Ale u Vízyho prostě za mě je to jako, je to furt mladý kluk. Tím ho neomluvám, tím se snažím jako vytvořit něco. Proč si to jako za mě nezaslouží? Ne omluvu, že je mladý a může mu tolerovat špatný výkony, ale spíš prostě jako, že mi přijde jako blbý ho jako odsoudit a hodit ho do koše. A já jsem to vlastně viděl i teď v komunitě po tom zápase teď s Olomoucí. Tam někdo psal, že Vízner jako vůbec nebojuje za Spartu, jestli tak chce hrát, tak ať táhne. To je jako za mě úplně jako neuvěřitelný, že tohle někdo napíše, ten kluk hraje 10 minut. Prostě je to odchovanec Sparty. To prostě za mě jako musí hrát jako na to by prostě spartianský fanoušek jako měl slyšet, že ten kluk je odchovanec Sparty, nebo já nevím, jak to máte vy, ale pro mě prostě odchovanec Sparty je vždycky nejvíc. A když bude odchovanec Sparty hrát blbě, tak já to prostě jako beru jinak, než když hraje blbě jako posila, kterou jsme koupili za 30 milionů. Prostě to tak jako mám a myslím si, že to jako je logický. A za třetí, ten Vízy se jako vlastníma silama dostal z úplného bláta, v kterém byl, zranění za zraněním, nic nešlo, nehrál, hostoval, nehrál na těch hostováních, sotva tam přišel, jak se zranil. A on se dostal tím, že si našel jako, tím, že si našel mentálního kouče, tím, že si našel svého kouče na fyzičku a vlastně si všechno dělal sám, tak se vyhrabal z toho bláta. Na podzim to za mě byl jako jeden z nejlepších hráčů, měl největší minutáž, hrál úplně v pohodě. A vlastně na jaře jako se to celý přeplo, ta nálada vůči němu. A znova říkám, já vím, že nehrál dobře. Ale jako tam nebyla ani jako drobná šance na nějakou pochybnost, jako jestli ten kluk si to zaslouží, prostě to dostával. A teď se to zase začalo úplně stejně, nevím, jestli to teda cítíte stejně, ale mně se to úplně stejně začalo dít Karovi, který má hold prostě ještě smůlu v tom, že je takový typ, že vypadá, že ho to na tom hřišti vlastně moc neba. A když mu to nejde, tak je to hrozně vidět, protože o to víc vymýšlí nějaký jako kudrlinky a nebo se snaží přehrávat s první nejsložitější variantou a samozřejmě to pokazí. Ale zase, no, jako, tohle je prostě jako věc, která mě jako mrzí na té spartanské komunitě. A nevím, jestli třeba jako ve slavistické komunitě takováhle věc je. Asi jo, a já ji samozřejmě nevnímám, protože v ní nejsem. Já ještě fandím Chelsea, tam to do nějaký míry taky je, ale mám vždycky pocit, že to ty hráči zaslouží. Ve Spartě to líhne. Samozřejmě, já nejsem jako objektivní, jak jsem v tom byl. S těma klukama jsem znal, jako mluvil jsem s nima, viděl jsem, třeba u toho Vízyho jsem jako fakt viděl, jak ho to trápí. Jak mi jako mi říkal v průběhu jara, jako já to nechci jako interpretovat, protože si nepamatuju ty přesný slova, nechci mu ublížit, ale jako co to máme za fanoušky? Jako proč kdykoliv přiběhnu pro míč, tak mi nadávají u té lajny. A to je prostě jako za mě špatně, no, když ti tohle ten hráč řekne. I když mu to nejde, i když je to prostě na piču, tak prostě mi to jako nepřijde úplně jako dobrý. Ten tým nehrál dobře jako celek. Nefungoval trenér, nefungoval tým, nefungovalo to jako celý. A schytal to jeden hráč. A hlavně děje se to furt, jako víme, že to prostě se to jako děje vždycky. Asi to prostě patří k velkému klubu, no, že to vždycky někdo jeden hráč schytá, ale... Když to vnímáte zevnitř, tak vás to prostě pak jako víc toho. Já bych tomu jenom chtěl něco doplnit za sebe. Podle mě je úplně jedno, jestli to je odchovanec nebo někdo, protože
každý může mít nějaký slabší období, který třeba vůbec nemusí souviset s tím sportem, jo, třeba tady v tomhle konkrétním případě. Můžeš mít nějaký osobní problémy, můžeš prostě mít cokoliv a potřebuješ nějakým způsobem třeba zvolnit nebo vypadnout a hráč si nevezme prostě prostřed sezóny jako dovolenou a potřebuji teďka vypadnout, že jo. A v ten moment dojíždí mě přesně na to, co si říkal, i to, co jsme tady říkali my, ten klub má být připraven na tu variantu, že ten hráč prostě vypadne z nějakého důvodu, anebo se zraní, že jo, co se tam taky stává pořád. Ale tady ta alternativa nebyla a on prostě musel hrát a je to čím dál tím těžší a těžší a těžší a každý zápas je horší a horší a horší, že už nastupuje člověk a má to v hlavě, že prostě teď opravdu musím něco udělat a o to jde hůř. Že jo? Takže to je první bod a já co si pamatuju, jeden zápas už je několik let zpátky, když jsem byl v Boleslavi na stadionu, kde hrál, tam vždycky je ta, řekněme, protilehlá tribuna plná Spartanů, jo? To, co zabírá kamera. A tam hrál Ondra Zahustel. Bylo neuvěřitelný, co se tam jako dělo. Jako já vůbec nechápu, že tam vůbec něco odehrál. Opravdu neuvěřitelný nedávky, co tam lítají. A je teďka, já teď i v tom zápase včerejším, v Olomouci, jo, tam někdy v prvním poločase šel Sadílek házet out a i na něj lidi nadávali prostě, hrajte fotbal a prostě lítalo to tam na něj. A to jako byla první půle, neprohrávali jsme, já nevím, jestli to bylo stavu 1-0 nebo 0-0, ale prostě je to tam furt a furt to tam bude. Bohužel asi, no. Táska, jestli se s tím dá něco dělat, no. Ne, asi nedá, prostě velký klub, tak jako přitáhneš nejvíc lidí, tím pádem tam bude i nejvíc lidí, kteří si tam chtějí jako zanadávat, no, asi to k tomu patří. Já ještě vlastně to, co jsi říkal o tom osobním období, to mi přijde jako super příklad Benji Tetech, který měl jako v období ve Spartě, kdy a já vím, že v Čechách se tohle to jako nebere úplně jako seriózní věc. A on měl jako období, se potýkal jako s rasismem. Ne on, ale jeho přítelkyně, který se prostě jako třeba cestou na zápas jako děli věci. A vím, že ho to jako vzalo. A do toho přišli o miminko. Nebo ještě nenarozený teda, ale přišli o něj. A vlastně to byla ta doba, kdy nejvíc on se rozebíralo ve všech odborných podcastech, jaký to je lenoch a jak prostě na to nemá, to spadlo, nechce makat a tak. A to jsou věci, které ty jako nemůžeš v tu dobu říct zvenka toho klubu. Ani on by to nechtěl, ani by mu to nepomohlo, jako znělo by to jako výmluvy v tu chvíli. Ale jako je to třeba prostě za mě něco, co já už navždycky, když už v té Spartě třeba nikdy nebudu, tak si myslím, že to budu navždycky jako tohle říkat, že tam může něco takového být, že jsou to jako lidi. Já jsem vlastně do té doby jsem to taky jako bral tak hodně, jako, že jsou to prostě jako 11 panduláků na tom hřišti a že prostě vždycky mají hrát jako naplno, že tam vždycky má být nejméně 100%, víc teda nejde, ale to je 100. A že tam 100% musí být. A pak jsem vlastně viděl, že jako, že ne, no, že já taky nemám prostě vždycky v práci 100% a oni taky ne. No. A bohužel v té Spartě to je víc vidět, než u té třeba naší práce. No. Jo, my jsme měli přehodit do něčeho víc pozitivního. Jo, na to takovou pozitivní otázku. Ne, pozitivní mám taky, ale ještě bychom se chtěl vrátit k tomu bojujte za Spartu. Jo. Já nevím, co si k tomu chtěl říct ty, ale za mě, když se skanduje bojujte za Spartu, tak je to jedna, řekněme, z nejvíc přijatelných věcí, jak fanoušci můžu dát najevo jako nespokojenost. Jo, to určitě. Jo, že jako, když si představíš tu škálu, co se tam řve. Já jsem si říkal už tehdy, jak to hodnotil. No, ale tak stejně všichni ví, že to je jakoby negativní věc. Když no to všichni ví samozřejmě. Když se ozve v pátý minutě, nebo to třeba přeháním, no. V desátý minutě, ať nepřeháním, tak si říkáš, to je trošku jako brzo na to. A hlavně, já si myslím, teda já nechci obhajovat to prohlášení, já vlastně jako v něm nemám žádný emoce, jako že bych tam byl v tu dobu v klubu, já už jsem, sice jsem ještě byl formálně zaměstnanec, ale už jsem tam nebyl. Ale za mě to jako mířilo na ten poslední zápas. Já jsem to jako z toho cítil, nebo myslím si, že to byl jako důvod, proč to bylo formulované tak, jak bylo. Na to, že nemyslím na ten na Slovácku, ale doma se Slováckem byl poslední zápas domácí, ne? Myslím, v lize. A prohráli jsme ho. Je to tak? Říkám to dobře. No, tak bojte se Spartu, se řvalo teďka i na Liberci. Jo, jasně, ale chci říct, že to prohlášení podle mě bylo motivované hodně tím, že v tom zápase nastoupilo, a nevím, opravte mě, jestli se pletu, ale mám pocit, že to bylo tak, že tam nastoupilo jako hodně mladých hráčů, že to bylo už takový jako povrbovský zápas. A že to bylo jako motivované hlavně tím, že podle mě, a to jako si myslím, že objektivně tak je, že ty kluci jako na to nejsou
bohužel jako na to je nic nepřipraví, jako na Letnou, která na tebe jako řve, byť ty říkáš jedno z nejmírnějších negativních, ale furt negativní, že to na tebe řve plná Letná, jako na to nic nepřipraví. To se jako můžem říkat, v ideálním světě prostě Spartan musí být na to připravený, je to super, ale to, jako na to tě nic nepřipraví, nebo já si nedovedu představit, já nevím jak vy, my nejsme profi fotbalisti, nebereme ty prachy, tak je to jasný, že na to nejsme připraveni. Prostě ten život fotbalisty má výhody a nevýhody. A jedna z těch největších nevýhod prostě je, že na tebe řve celý ten stadion, dokud si to nezažiješ, tak se s tím jako nevyrovnáš. No. Když mi to teď, když zase jsem si na Twitteru čet, že jako prostě Holec musí zvládnout to, že se vyvolává Nica, tak já si říkám na druhou stranu, Nica nezvlád to, že dva zápasy nechytal, nebo tři na podzim. Jako, a to prostě to jsou takové věci, které jako lidi tak házejí, co kdo musí zvládnout, ale nikdo v těch situacích nebyl. A podle mě prostě to prohlášení bylo hodně motivované tím posledním zápasem, kde bylo hodně mladých kluků a vyloženě to jako neunesli psychicky. A fakt, jako, já s tím souhlasím, že tam ten stadion jako hodně ovlivnil to, že ten zápas se nezvlád. A nemyslím to nějak vyčítavě, to, jako já to myslím objektivně. Tam byli malí kluci, kteří prostě na to nebyli připraveni, nečekali podle mě ani takový. Jo, ale zase jakoby ty to teď, jak to stavíš, tak to stavíš, že vlastně za to můžou ty fanoušci, ne, tak ale fanoušci tu jedenáctku nepostavili. Já vím, fanoušci nemůžou za to, že ta sezona dospěla do té fáze, ne, že tam nebyl trenér, že tam musel hrát Suchomel, že museli hrát kluci. To já vím, to všechno tak je a já nechci říct, že to byl důvod, proč se ten zápas nezvlád. Jenom se snažím jako najít ten druhý pohled, který třeba, když jste to tu hodnotili, tak tady jako žádný nebyl a myslím si, ani nevím, jestli jste se o tom bavili třeba s Kamilem. Já jsem si poslouchal pasáž o sobě, že jsem Lewandowski. Ale vlastně se jako snažím nabídnout nějaký druhý pohled. A za mě to nebylo myšlený tak, jak se to pak jako říkalo, jak se to vlastně říká dneška, jako že když fanoušci začnou skandovat negativně, tak škodí klubu. Já jsem si to tak jako nebylo myšlený, spíš podle mě to fakt bylo o tom jednom zápase, nebo to byl nějaký spouštěč, který to ved, jako jinak já k tomu prohlášení, jak říkám, nemám žádný vztah, že bych ho chtěl obhajovat, takže se na tom nechci zaseknout. Okay. Jenom se snažím dát druhý pohled. Já jenom pokud to bylo takhle myšlený, tak nechápu, proč to nebylo víc explicitně řečený. Že my tady teď můžeme 2 hodiny řešit, jestli to tak bylo, nebo se můžeme pozvat další 10 lidí řešit, jestli to tak bylo nebo ne, ale je úplně zbytečný. No, proto já si myslím, a myslím, že to bylo z té doby, když jsem byl na Spartě vidět, tak že ty věci se mají dělat jako vydám. Přes těch videí přečteš to, jak to ten člověk myslí, vidíš nějakou řeč těla. Pokud je to i rozhovor, tak se jako doptáš. Mm-hmm. Samozřejmě jako nesmíš se jako bát se doptat, což já myslím, že jsem se jako třeba nebál a tu věc si jako pochopit. A pak tam třeba není jako ten prostor na to si to interpretovat 4 různýma způsobama. No jenže pak tam zase přijde video, ne úplně ideální kamera a i ta video myslíš, že tam vyjde úplně blbě. To samozřejmě se stát může. No. Cítím v tom nějaký jako, cítím v tom jako rýpanec, no, ale nic nenaděláme. A to jsi ještě byl na Spartě nebo na týdne? Ne, já nechám tě byl. To jsem tam byl. A to taky jako, já vám k tomu klidně řeknu. A to... Ne, já myslím, že si Kamila tehdy obhajoval a vlastně my jsme to tehdy nějak jako extra nehejtili, protože já jsem to bral tak, že se něco stalo, Kamil přijel, sednu si a natočil to a odjel. To víkendu, jestli jsem to petu. Já jsem byl na pirátských slavnostech v Úštěku, aby jsme si to vyjasnili. A najednou mi Kamil píše, jedu na Spartu, jdu natočit video. Tak OK. A asi za 6 hodin, protože to natáčeli, to video mělo 2x minutu, nebo 2x 40 vteřin, já nevím. Ale točili to, bylo asi 2 hodiny jako hrubáčů, protože Kamil celou noc nespal z toho hejtu, připravoval se na to a prakticky jako mu dalo hroznou práci ty věci říct plynule. To, co někdo připisuje tomu, že byl opilej, tak byla únava. A tak třeba za 6 hodin mi přišly 2 videa. Z nich ještě jedno jsme upravovali. Jako začátek toho jednoho mi přišel jako fakt špatný. A vlastně to je taky ono. To je taky zajímavá věc, že občas se ti stane, nevím, jestli vám se to děje třeba s podcastem, že nějaká pasáž vám přijde blbá, tak ji vystřihnete a pak zjistíte, že to bylo blbý celý vlastně. A že jenom ta nejhorší pasáž, ta je sice venku, ale ty lidi, kteří neviděli tu nejhorší pasáž, tak jim přijde blbý i ten zbytek. To třeba bylo i s tím prvním Pokáčem, že jo? Tak my jsme jako tam v té první verzi, kterou naspíval toho prvního Pokáče, tak tam prostě bylo něco jako ostramačovaným, jako nějaký Ital, nějaký prostě... A bylo to hrozný, jsme si říkali, to nemůžeme pustit. Co by na to lidi řekli, no, zjemníme to, uděláme z toho. A pak už nám to přišlo super decentní. A vlastně nebylo, no. Ale to je přesně ono, že tě ovlivní to nejhorší, tak to z toho vydnáš. No. A stejně myslím, že tehdy Tomáš Křivda, já ne, já jsem jako říkal asi, jak to vydá, když chce. A myslím, že Tomáš Křivda tehdy mu říkal, jako ať to nevydá a Kamil chtěl. A já jsem ho obhajoval spíš z toho pohledu, že
že mi jako přijde fajn s těma lidma komunikovat, no, že prostě jsem jako viděl, že se sebral, a to nebylo jako, že bych mu chtěl dávat alibi, ale jako prostě se sebral z chaty, jel na Letnou, strávil tam půl dne a jako dělal to prostě jako s dobrým úmyslem. S dobrým úmyslem, no, tak to jsem spíš jsme to brali stejně, ale bohužel to, jak to vyšlo, je vlastně no. Něco jiného. Pak si zažil to, co si zažívají ty hráči, no. Trošku menším nebo ve větším, já nevím, no, bylo to tehdy ale velký to. No a teďka, když to zkusím vztáhnout, jako trošku to pokulhává, zase jako uvědomuju, ale tak jako boty se stávají třeba, se Spartinu probrali. No a teďka se vezměte třeba toho Florina, který jsme se takhle se jako otřeli. Tam je problém, že dáte rozhovor, kde vlastně to úplně jako neuneslo. Tak jako je tohle to něco, co se dá taky odpustit, nebo to už je jako, co se dá odpustit? To se trošku dostáváme někam, kde já bych musel asi jako mluvit o věcech, které byly v tom týmu, nebo o těch, okay. Jako já mluvit moc nechci. Nemyslím si, že Florin jako nechytá kvůli tomu, že dal ten rozhovor. Byť jako určitě to byla v tu dobu jako velká rána i pro mě, protože jsme chystali o něm video. A mělo... Co vlastně s tím videem, to asi nikdy neuvidíme. Asi ne, no, tak asi ne, protože jako, ale vlastně docela logicky, tak protože to video mělo být 25. prosince, myslím, a ten rozhovor vyšel někdy 20. A... No, to mi mrzelo, no, tehdy osobně, ale nemyslím si, že to prostě bylo jako jenom ten rozhovor, no, spíš to bylo takový, jako že jako stokrát nic umoří i vola, no. Okay, ne, my to s tebe nechceme jako nějak teďka páčit, že to by nikomu ale, ne. Ale Florin je moc fajn chlap, já jsem jako rád, že ve Spartě byl, jsem rád, že jsem ho poznal. Ale teď si teda myslím, že by bylo pro Spartu lepší, kdyby už tam nebyl. No. Jako, že kdyby nebyl teď už jako součást Sparty, on už tam není asi fyzicky, já nevím. Ale prostě to, že se furt jako na síti objevuje, proč nechytá Florin, jako, nebo se vyvolává jeho jméno, to už teď nikomu to prostě nikomu nepomůže. No ty říkáš, že tam není. On tam... Ne, já nevím, jestli tam fyzicky je. Nebude. No byl vidět i teď v nějakým, to nebylo buď v týmu, to byl asi preview na zápas, takže byl vidět i tam, asi určitě neúmyslně, ale prostě byl tam vidět, jestli se nebyl tu pořád, nebo ještě nedávno byl na webu, i fotka v novým dresu. Takže to je taky těžký, jo. Že, jak říkáš. Tak na webu jsou asi i Krejda, ne? A Havelka, tak ne? Jo, tak oni asi, jakoby, já nejsi, třeba musí, protože prostě mají pořád smlouvu. No, tam asi kvůli té UEFA, jako tam. Jo. Jestli si pamatujete to, jak oni trénovat podle mě musí, že jo, protože myslím s Ačkem, s Bčkem, že pak by Sparta mala být zase to. Ale oni možná, jakoby, ale to já nevím, jak to je. Oni musí trénovat, asi snad i musí s Ačkem, ale můžou mít nějaký individuál, že třeba přiřazený jeden trénér. No, takže jakoby je tam, ale souhlasím s tím, že v tuhle chvíli by lepší, kdyby už tam vlastně jakoby nebyl, protože je to hrozný pro něj. Je to hrozný pro Spartu, je to hrozný pro ty fanoušky. Já v tomhle jsem si vzpomněl na rozhovor s Koupkem na Bezfrází, kdy tam říká, že vzpomíná, jak chytal zápas ve Spartě a fanoušci za ním vyvolávali jméno David Bičík. A on si jen tak pomyslel, nebojte, brzo to budete mít, že už měl podepsáno ve Francii. Tak to mě vždycky toto evokuje. To byl mimochodem moment, kdy jsem si řekl, že já ho jakoby chápu. Jo, asi to není jako úplně ideální, že prostě jsou za tebou fanoušci tvýho týmu a vyvolávají jméno jiného brankáře. Na druhou stranu jsem si říkal, tak... Už ho nechci ve Spartě zpátky. No, jako jasně, no, chápu. Ale to je... Tak to je to tak, no, když chcem po těch hráčích, aby pak byli upřímní, jako to chce bez frází, ne, tak pak se slávisti se taky divili, co u Falovi, no. Však v pořádku, já jsem rád, že takové projekty jsou a že takové otevřené rozhovory jsou, protože mě nebaví stokrát číst, jo, vyhráli jsme, prohráli jsme, zlepšíme to, jo, musíme dát víc gólů, jako to nebaví podle mě vůbec nikoho. Co by vás bavilo mimochodem, jako před těma zápasama, já jsem s tímhle jako se pral. Protože to preview dělat musíš, jako objektivně ho prostě dělat musíš. Musíš udělat rozhovor před zápasem. Je to i nějaká tvoje mediální povinnost vůči novinářům, vůči lize, která si potřebuje dát citaci na sociální sítě a tak. Prostě jako být musí ty rozhovory. Když se prohrajou 3 zápasy z 5, nebo já nevím, jakou jsme na hře měli bilanci, nějakou takovou třeba, tak jako o čem má ten rozhovor být, nebo jak to má vypadat, aby vás to jako... Hele, za mě úplně nejhorší je vlastně to, co se teďka děje. To znamená, že ten hráč má nějaký mediální školení. A kde on vlastně ví, když řekl, že tohle jsou jako bezpečné věci, co můžeš říct. On se, nebo prostě se to, jako, je to takový, jako, že trošku jako něco pustíš, ale nebude to nic moc hrozného, o čem se bude mluvit. Jo? A takhle to uděláš jako
desetkrát za sebou a to nikdo jiný nechce vidět potom. Přesně, protože existuje určitý počet frází, který prostě můžeš říct, jenže když se prohrává furt a řekneš to, jak říká Ládě, desetkrát, tak už to je pro mě. Řekneš jednou, dvakrát. Tak, no okej, ale tak víme, co je to špatně a co je to dobře teda. No podle mě jediný, jak z toho můžeš vyjít ven, je prostě dát najevo to, co opravdu jako být upřímnej. No. To znamená normálně... Jako, bez těch frází. Bez těch frází. No protože takhle, já když se teď podívám na Manchester United a viděl jsem rozhovor De Gea, myslím, tak říkal, musíme se z toho poučit, musíme víc trénovat, příště musíme vyhrát. No, když se znovu na ten rozhovor, když ty znovu prohrajou, má to smysl pro tebe? No, musíš pustit ten stejný znova, ne? No já vím, no, ale tak co má říct? Má říct teda, no, tady to teda podělal vízy, no, tak to bylo jako blbý, no, tak příště doufám hrát nebude, nebo jako... Já ti to stáhnu na sebe, jo, když já něco posedu v práci, což se teda nikdy neděje. Tak řekneš, že jsi to posral. No, přesně tak. A řeknu, proč jsem to posral a řeknu, co bych chtěl zlepšit, anebo co by se mělo stát jinak a že jsem se z toho poučil. Ale já to jako nemůžu říct desetkrát, když to řekl desetkrát, mě vyhodějí. Rozumíš mi? No, jako já vím, ale tak fotbal není úplně jako účetnictví nebo IT. Nebo... Jasný, a taky ten hráč asi to není tak, že jeden hráč ti posede 10 zápasů po každý. Jo? Já to beru, je to kolektivně, je to něco jiného. Většinou, jaký vybíráš na ty rozhovory toho hráče po zápase, kterýmu se ten zápas aspoň trošku poved. Nebo jako takhle. Jasný. Občas se vyberou jako takový, který jsou ochotní aspoň jít. Mm-hmm. A nešlápneš si na vedle, jako Hložen si myslím, že loni byl hodně často třeba. No, jako, nebo měl třeba Sak v období, že furt chodil. Mm-hmm. No to jo, no. Ale prostě Sak to měl, protože byl jako hodný. Sak nikdy jako neposlal mě nebo kásu do prdele a neřekne, nepůjdu. Nikdo ti nikdy řekl, že nepůjde? No samozřejmě. Jako po ta je nejhorší věc, že vypadneš nebo prohraješ zápas v Evropě. Ve čtvrtek, začínáš ve čtvrtek v 9 večer v Glasgow, hraješ v 11, hrozný zápas, hrozná nálada, přiletíš domů ve 3, Vrba vynadá i sekurice na letišti, že to zdržujou a všichni mají super náladu a v 10 je trénink, sraz ráno, tak se ani moc nevyspíš a jedeš na ten trénink a tam děláš preview, protože je pátek a v neděli je zase zápas, takže v pátek musíš točit a teď jako loftom ty hráče, to je fakt, ještě takhle po zápase to dělá kása. Po zápase je to dobrý, protože já tam, nebo já už ne teď, ale tam stojí s mikrofonem a čeká, kdo přijde a pak udělá rozhovor, ale ty předzápasový, tam je to jako na tobě, tam nikdo nepomůže. A seš pak v té kabině, oni mají kam utéct, jo? A ví, že nemusí před tím zápasem, jakoby, nebo v nějaký smlouvě, kdybys to chtěl dotáhnout, což se myslím jako historicky jednou stalo s jedním hráčem, že jako... Zahraničním. Ano, zahraničním, ale ne tím, který myslíte. Tak... Já nemyslím, koho? Koho myslíš? Já myslím Berchema. Aha, tak s Benchajmem se to stalo ještě než jsem byl v klubu. Aha. To vím, že se stalo, že snad poslal na rozhovor Rosu místo sebe. Po té Bohemce. Po té Bohemce, je, jak byl ten první zápas ta remíza, tak odmítí na rozhovor a řekl, ať ho udělá třeba Rosa. A to já jsem ještě v klubu nebyl. Ale jednou odmítí jeden hráč do preview a došlo to až do nějaký fáze, že se mu jako vyhrožovalo nějakou pokutou. A teď hraje za Slávy. A nebo nehraje už vlastně. Ale... Takže ty jsi mu přímo vyhrožoval, ty jsi byl ten zlej Lukáš. To já tyhle pravomoce jsem jako neměl. Já jsem si vrátil, to ale došlo do stavu, že Srky jako odmítali na rozhovory třeba pětkrát nebo šestkrát po sobě. A ještě to jako odmítal tak jako... Někdy to prostě tomu hráči odpustíš, jako víš, někdy sam, jako, víš, že mu to jako nejde, že fakt dělá chyby a tak. Ale Srky dal tehdy jako nějaký góly, hrál jako dobře, byl to objektivně jako jeden z nejlepších hráčů v tom týmu. Bylo myslím někdy, já nevím, takový to období, možná jak dával ten gol v derby, v Edenu, nevím, prostě jako měl relativně nějaký slušnější období. To ještě byla ta doba těch snů, že vyhrál Ligu mistrů někde. No. ale prostě byla tam jako série, takhle týden po týdnu, tak pak se mu nějak jako kásal, mu nějak to. A to je jedno, ale tam jako ti hráči odmítají prostě pravidelně, no, tak pak musíš vyjednávat. A pak různě jako vyjednáváš, víš, jako tak dneska nejdeš, ale pojď teda příští týden, jo, a jsme na tom domluvení. A on pod vidinou toho, že dneska nemusí, tak ti řekne, tak jo, dobrý, domluva, no a za týden přijdeš, řekneš, tak si vybírám ten dluh. A takový musíš dělat různý taktický manévry, a což je jako sranda vlastně, ale když se nedaří, tak je to těžký, no. Tak. A pak vlastně nevíš, co se máš na tom rozhodu zeptat, protože všechno je špatně, no. Já ti teda tečku, já myslím, že asi jsme ti jako úplně neodpověděli, ale ty budeš mít asi, protože jsme neodpověděli, já si myslím, že jsme ti odpověděli. Takže to nenápadně posunu dál, jo. já k tomu dnešně něco řeknu. Já myslím, že tam
teďka se bavím poza rozhovorech po zápase. No to bych zrušil. Dobře. No jasně. Já ale, tak dobře, si, ale... jasně, no dobře. Tak teďka v tom stejně se řeknu, kdybych to zrušil. Tam je podle mě velký rozpor v tom, že fanoušek je v obrovských emocích. Hmm. Jo, kdy on vlastně jako tobě to hře, když se to nepovede. Hmm. A teďka ten, tam přijde hráč, který tam řekne neutrální tónu většinou pár takových frází, prostě jako musíme se z toho poučit a tak dále, že jo, nemusíme opakovat. A že tam je ten rozpor, jo, ten hráč by tam měl nastoupit prostě v emocích, ideálně něco rozkopat, když to přeženu, aby by to byla stejný vlně, jako že ti to není jedno. Že ten fanoušek chce vlastně vidět, to bojujte za Spartu, když se k tomu se vrátíme. Takže to, tohle... No ale když tam přišel Vízy po nějakém zápase a říkal, no je to prostě jako fakt na prd, štve nás to, ale my furt jako chceme titul. A, furt, a tak já jsem to z něj cítil, jako, že to je upřímně, že to nebyla fráze. A stejně to tam schytal, jako, že prostě je namachrovaný. Protože pak to může působit namachrovaně. No, je to takový, ale to různý naladění, to je pravda, to, co říká, že jakoby ta emoční úroveň je jiná. Ale je jiná i v tom, že podle mě fakt ty hráči jsou nastavovaný na to, že hrajou zase za příští týden. Že to je jakoby nastavení, v kterým jsou od dětství. Jako příští týden je teda zase zápas a ten musíme už vyhrát. A musíme správně odpovědět. Každý trenér ti řekne, že důležitá není ta prohra, která byla před 5 minutami, ale ta odpověď, která bude příští týden nebo za 3 dny. Oni chtějí hrát co nejdřív. Ti vždycky řeknou, že je lepší hrát vložený zápas, aby ta odpověď přišla brzo. Podle mě upřímně jsou jako nastavení na to, byť je to nejhorší fráze ve fotbale. Já vím a doufám, že nám jako nikdy nikdo v rozhovoru neřekl, že se musí jít zápas od zápasu. Ale jakoby já si myslím, že upřímně ty profi sportovci jsou takhle nastavení. Že to jako není moc o tom babrat se v tom, samozřejmě, jako vemeš si z toho něco, se z toho snažíš vzít, co ti pomůže dál. Ale... Já si myslím, já souhlasím s tím Zláďou a vlastně je to i něco, co my jsme řešili před nějakou dobu, který si byl na Spartě, že by neuškodilo, kdyby byl. Já neříkám, že by byl, aby byl negativní buď v týmu, to ne, ale aby byly vidět ty emoce, protože podle mě, když fanoušek uvidí, jak Láďa říká, ty hráči jsou a zase nejde o to, jako nejste, Sparta není Big Brother. Vy tam nemusíte natočit, oh, 6 lidí brečí a tamhle ten se nebaví a tamhle ten radši jde domů, to přece nejde. Ale jde o to, aby ten fanoušek viděl, že ta nasranost tam je a že ty hráče to sere úplně stejně nebo ještě daleko víc, což si myslím, že je klidně realita, než ty fanoušky, protože je to jejich živobytí. Přece nikdo nechce být neúspěšný v tom, co dělá, že v tom, v čem se živí. Takže kdyby se tohle ukázalo a zase ne, jako loni v týmu negativní bylo hodně, takže asi bych to jako dávkoval opatrně, ale jednou za čas bych něco pustil a nemusí to být v týmu, může to být cokoliv, může to být 20 vteřin, může to být něčí proslov, může to být to, ale když se mě třeba upřímně miluju formát buď v týmu, ale jakoby koukat se, že se letí do Opavy nebo já už nevím kam, jako mi to přišlo úplně vlastně jako odkoukal jsem to, protože prostě cokoliv se kolem Sparty jak mě zajímá, tak se na to podívám, ale jako že bych si z toho teďko něco pamatoval nebo něco, rozumíš mi. Zatímco, kdybych tam viděl něco takový, nebo ok, já ne, ale třeba někdo, Lojza, když to uvidí, jak se řekne, tyhle viděl jsi tam to Hanciho, ty hospody si řeknou, prostě jako to sere, tyhle, to je kapitán prostě, jo, a já mu to věřím, že pak když přijde na ten rozhovor a řekne, prostě jo, štve nás to, protože prostě blabla, ale věříme v to, že to, co děláme, děláme dobře a zase uvidíš to, že tam něco děje. Tam jsou nějaký posloupnosti, jak to vezmeš jinak, než když prostě nám teď řekne 3 věty a oni, že jo, jaké, co si průměrný fanoušek myslí? Že hráč přijde, 2 hodiny otrénuje a jde spát, jde domů a jednou za týden má zápas. To je realita, takhle si to ty fanoušci myslí, že jo. A zase, když ukážeš, co to funguje, a já vím, že byste třeba se o to učili, ještě když tam byl, tak jste se o to snažili, že jste dávali vlastně i program na soustředění, že jo. Aby fanou, a to je taky jakoby super, jo? Že je to víc vidět. Ale tohle si myslím pořád, že by Sparta měla mít něco takového. Neříkám, že to musí být v týmu, ale něco takového. Já bych tomu jenom doplnil, že vlastně ty videa, co chodí ven, tak jsou často, když si představíme nějakou škálu od nějakého hodně negativního do hodně pozitivního, tak jsou někde většinou z toho prostředka. To znamená kolem té neutrální polohy. A občas, když je třeba úspěch, se dá molka, tak je to extrémně pozitivní video, nebo když se vyhraje třeba derby. Ale nikdy nešlo to extrémně negativní. A já taky, já cítím vnitřně, že bych to chtěl jako vidět, že tam ty emoce taky jsou, jako nasranost, když to tak řeknu. Klidně, jak, neviděl jsem snad, že by někdo někoho křičel, což není možné, aby se nestalo, ale prostě, že to tam je v tom, že to těm lidem není jedno, což si myslím, že spousta fanoušků tak vnímá, když se nedaří. Tak... No a teďka je to těžké to předat a je určitě to, musí se překročit nějaká, řekněme, komfortní zóna a jít do rizika, že to bude průser, když se to vydá. Jinak to nejde. Asi. Musíš to zkusit a vidíš. No, je to blbý, ale... Takhle, tam je jakoby obrovský problém už s realizací té věci, protože prostě když
když se prohraje, tak zapomeneš kameru v té šatně. No. No, právě. Do Mirítka. To je tak možná jediná cesta, ale představa, že budu chodit a mávat jako v té minulé sezóně Božkovi a Krejdovi a já nevím komu, jakoby před obličejem kameru, když se prohrál zápas, jakoby není úplně reálná. No, já nevím, to se nedá asi úplně přenést, ale prostě tak jako... To se dá úplně přenést, prostě tě pošlou do prdele, Lukáš. Je to řekni, tak, no, ne, ale, no ano, to je jako jedna věc, ale druhá věc je, že a třeba to je jako, nebo ne, to tak mám já nevím, já nemůžu mluvit za rádio, který to třeba tečí, ale já vlastně v tu chvíli jsem jako, a to třeba to bylo jako moje neprofesionální, já nevím, a taky jsem nebyl jako schopný jako mít v tu chvíli jako úplnou chuť to jako přenášet dál, nebo byly momenty, kdy jsem si říkal, tohle by viděli lidi, tak by asi jako to vnímali jinak, ale jako nedovedu si představit, že přijdeš do té kabiny, kde jsou všichni úplně jako v háji, a točíš je. No. Ale to nemusí být z té kabiny, může to být odchod ze hřiště. Něco, někdo půjde a nevěřím tomu, že si nikdy... Jo, ale nesmí to být samozřejmě tak, aby to vypadalo tak, že to je připravený. To samozřejmě ne. Jo, ale tohle si no, myslím, že a, prostě... A dělá to nějaký klub? No třeba Fall or Nothing, to si myslím, že to na tak, tohoto... ale pozor, ale to není klub. Jako, jasný. Jo, to, jo. To je něco, co si myslím, že je ta cesta, jak to udělat. Dlouhodobý formát. All or Nothing Sparta. No, jako to neříkám a vlastně nemyslím si, že... To je dobrý nápad. Že Ondra, jestli mi Ondro posloucháš, promiň, ale že by to Ondra dovolil. Já už nebudu moc kolem Sparty, jak všechno. Ale ne, Ondra, jakoby logicky se... myslím, jako bojí, nebo má jakoby, úplně jako oprávněnou obavu, co by ty věci udělali, kdyby se dostali ven jako ty negativní. Prostě vy to víte, no, tak nikdy jsme nevydávali buď v týmu po nepovedeném zápase, ani po remíze jsme nikdy asi nevydávali buď v týmu, mám pocit. Protože ty jsi zmínil, jako miliony out of context účtů, už jenom tohle, jako, jenom to, co by to udělalo, jako Krejčí, který se bude hádat s Hanskem, a objeví se jako out of context na Twitteru a přijde tam Mádl, Vacek, Dvořák, 14 slavistických účtů, který spravuje jeden člověk a všichni tyhle lidi to začnou tam jako... 1400 si říkal, jo, začnou tomu dávat nějaký svůj vlastní kontext a vytvářet příběh na základě třeba té hádky, která v kabině jako pomohla třeba pro vzdušní něco a tak. A tam říkám, že se nějaká hádka stala, to jsem řekl fakt náhodný jména. Tak a nemusí to být špatně, ale jenom ta obava, jako co to udělá, je fakt jako velká a logicky jako velká. Hele, já promiň, já ti musím toto zkoušit, protože já vím, že to úplně nemáte rádi na Letný, ale hokejová Sparta. No. Tak ta něco takového udělala, když se nepovedl playoff, což je průser jako kráva. A třeba mě věta, kdy tam říká Jarda Hlinka, kdy tam říká, pánové, zapamatujte si ten skurvený pocit, abyste už nikdy nezažili znova. To je přece bomba. Tak to přece to je to, že žijou s tím týmem a nikomu to neublížilo, nikde se to neobjevilo. Takhle, kromě trenéra, který na tiskové konferenci řekl, že s tím nesouhlasí, ale že to teda bude muset nějak snést před začátkem toho playoff, když to dělali. Což za mě byla jako úplně jako ukázka toho, přesně úplně dokonalá ukázka toho, jak to ten tým zevnitř bude brát, když budeš ukazovat neúspěchy toho týmu. Ale jasně, když jsi jako dost silný, postavíš se tomu a jako řekneš pro nás je jako v tuhle chvíli PR jako důležitější než názor trenéra, ale to se jako nikdy nestane ve fotbalové Spartě. To se jako prostě nestane. No, já teda nevím, jak Brian teda funguje dovnitř, ale navenek působí, že se tomu jako nebrání. Ale samozřejmě, tak že to by... Neumím jasně. To posoudit. Ale vlastně jsem nedořekl tu myšlenku. Kdyby to byl štáb nějaký neutrální strany, ne spartianské, ale třeba Český televize nebo O2, a točil třeba celosezónní dokument a ten dokument by vyšel ve chvíli, kdy už ty emoce bezprostřední nemáš, už není den po zápase prohraným, ale je to po půl roce. A třeba ještě ta sezóna jako dopadla nějak dobře. Tam by se jako muselo sejít trošku víc těch, protože kdybychom po minulý sezóně vám dali All or Nothing, tak nevím úplně, jak byste to přijali. Podle mě jako moc dobře ne. Jako no. Ale jo, takže kdyby se sešlo to, že to bude taková ta aspoň OK sezóna a dělá to neutrální štáb, je to dlouhodobá věc, tak jako jo, no, ale. Ale já fakt nevidím tým venku třeba, který by tohle dělal, který by ve fotbale, ty rád jakoby srovnáš fotbal hokej, to já prostě se vší úctou hokej, já prostě nevidím jako na Twitteru 20 novinářů, kteří jsou připravený rozsápat hokejovou Spartu a dalších jako 400 fanoušků jiných klubů, který to na tom Twitteru udělá. Já vím, že Twitter je bublina, ale... A teď je otázka, jestli by ti to nemělo být jedno už teďka. Jo, jako možná to naivní, no jasně, ale možná jako naivní otázka, že než, no tak to po mě napíšou na Twitteru, že jo, pohoněj si tam lajky a jako co, no, za dva dny už si na to nikdo nespomene. Tak
A zase ty, jako dnešní, jako ono se to posouvá, jo, protože já to říkám, jako novináři je jedna, ale ta fanouškovská komunita je hrozně silná a v podstatě ty novináře je schopná obcházet. A nepotřebuje reálně. A ten trend asi bude takovej, že bude pořád větší a větší. Tak ten klub je taky nepotřebuje, to vidíte na tom, jak se Sparta jako chová x let v kontentu, prostě jako nepotřebujeme. No tak když se to poslal tímhle směrem, tak jestli to nerisknou v nějaký formě. No ale dobře, ale ani ty, i ty fanoušci, to jako, i když to nebudou ty spartianský, a oni to ve finále budou i ty spartianský, prostě Sparta Out of Context spravuje Spartan. A je to jako vlastně to myslí dobře asi, nebo já nevím, ale je to účet, který xkrát dokáže tomu klubu uškodit přeci. A to jako za mě není o tom, že teď už novináři nemají vliv, no, mají asi menší, ale jako mají ho zase jiný lidi, no, a tím dáš tu zbraň jako do ruky, tak já nevím, prostě, jakoby představa, že budete vidět, a já nevím, co jsou ty emoce, které chcete vidět, asi je to teda jako vztek na to, že se prohrálo. No třeba já nevím, jaký hráči mají emoce, když se prohraje. Nevím, jako asi záleží, jaká je to fáze sezóny. Za mě bylo jako úplně nejhorší, co jsem zažil teď po tom Mulkapu, vlastně poslední zápas. Ale... Tak to byla deprese, ne? Asi bych tak typoval. No, to se blbě točí, ale... No ne, tak to by nešlo točit, ale... A to bylo fakt jako úplný... To jsem nezažil na Spartě. Jako to bylo, že... Zase jako takový klišé, že jo? Ale jako kdyby spustil špendlík, tak by ti to bouchlo do uší. Fakt jako ne, že bys ho slyšel, ale bylo by to ráno. A bylo to... To bylo jako hrozný. No. Jo, tak tohle se na to či nedá, podle mě. Nebo to, tak to vnímám já. No a tam jako by ten, ani ten přínos, jak říkáš, no, že tam by ty hráči vypadali jako odevzdaně. No, ale bylo to tím, že to byl poslední zápas sezóny a vlastně ještě všichni se upínali k nějaký naději. A ještě to bylo jako tím, že končil Hložan, víš, že vlastně všichni věděli, že to je jeho poslední zápas. Nebo možná i já jsem to jako vnímal intenzivněji, že třeba by to jiný lidi ti takhle nepopsali, že já jsem věděl, že to je můj poslední zápas, že jsem jako měl hroznou touhu se s těma klukama rozloučit, ale vlastně ani to jako nešlo. Takže prostě jsem se jako třeba s tou kabinou vůbec za sebe nerozloučil, protože prostě jsem si říkal, no, po Slovácku bude. A už to nešlo. Tak teď se v podstatě louší Tomáše Vízdena, už ses rozloučil, tak jo, koho máme dál. No, tak já nevím, no, já jsem jako nikdy za sebe nebyl příznivec tohoto vydávat po prohře. Někdy jsem, myslím, jako jsme o tom vedli nějakou jako debatu, o nějakým, jako přesně takový ten zápas, kdy si jako říkáš, jsme ho prohráli jako se ctí, by to jako lidi snesli, takový ten zápas, ti lidi psali, jo, bylo to dobrý, takhle hrajte furt a ono to přijde. Byly takový zápasy. Hmm. Tak po nějakým takovým, protože ty samozřejmě, my jsme měli třeba 40 dílů víc, že? Jsme natočili hrozný materiál. A to tě samozřejmě jako štve. Hmm. Je to můžeš vydat. Čistě lidský tě to štve, protože máš natočený věci a nemůžeš je vydat. No. Ale nevím, no, vždycky to rozpělo k tomu, že to... Já když jsem třeba chtěl posouvat buď v týmu, tak já jsem ho chtěl spíš teda posouvat v tom smyslu, aby jsme jako byli furt víc a víc jako třeba tomu trenérovi pod rukama. Aby jsme viděli třeba předzápasovou přípravu, no. Aby jsme viděli nějaký pohovory k týmu, což prostě nutně potřebuješ trenéra, který tomu bude nakloněný. Víceméně jsme měli za tu dobu, co jsem tam byl, jako takhle nakloněnýho, vlastně na začátku asi Hapiho. To je mimochodem dobrá věc, to doufám, že se nebude někdo zlobit, ale to je jako fajn. Fajn, podle mě věc, ještě než existovalo buď v týmu, a já jsem na Spartě, já to vím od začátku, já jsem první zápas, když jsem byl na Spartě a věděl jsem už, že tam budu pracovat, bylo to derby 3-3 se Sláví a bylo to 3-0 po poločase, já jsem chodil po novinářský lávce, říkal jsem, jak vidíte, jsem přišel a už to jde, najednou, já jsem to talisman prostě, tady tomu klubu budu. takže to super začalo. Ale vlastně na tom zápase kluci už tehdy měli ambici jakoby pouštět ty lidi co nejvíc do toho klubu. Jestli si ještě vybavíte, bylo video se Šurim, jak se připravuje. A to bylo právě tenhle zápas. Vlastně celý týden předtím byl po nějakém zranění Šury. A bylo to, že se nevědělo, jestli se vrátí nebo nevrátí do toho zápasu. On pak do něj dostřídával někdy na 10 minut nebo něco takový. Ale celý týden Sparta točila jako každý den jeho přípravy. A tam už třeba zašla dál, než jsme pak byli schopní zajít během těch 4 let, protože s tím Šurim byli třeba ještě. Buď večer před zápasem, anebo snad dokonce i v den zápasu dopoledne ho točili a tak. Což my už jsme, pak už jako vždycky existovalo a za mě jako správně, že prostě den před zápasem už jako ty hráče necháváš být. A tady se to otevřelo hodně, ten Šury. A zároveň při tom zápase už měli ambici jako ukázat tu kabinu zevnitř a byly tam kamery během toho zápasu, během toho derby. A měli natočenou, a furt to někde v archivu asi je, natočenýho Hapiho celý poločasový proslov k týmu a vlastně přesně
A já takhle, já nejsem schopný si přesně vybavit, kde se staly chyby v tom zápase, ale tehdy, když jsme to poslouchali, to byly přesně věci, které se pak v tom zápase mimochodem staly ve druhý půli, před kterýma je varoval ty hráči. Ale že už tehdy měli ambice dělat to buď v týmu, to Kový nějaký ještě nevěděl, že to je buď v týmu, ale no, tak to je jenom jako hezká historka. To bylo první video, který se natočilo a muselo se vyhodit a pak bylo takových teda ještě hodně. No a to bych se třeba takrát podíval. Já si pamatuju, že jsem viděl na internetu někde takhle Zidana v Realu Madrid, kdy promlouval v poločase nějaký finále Ligy mistrů, že se to pak taky dávalo ven, takže to je tam... No oni ho vyhráli, ale že jo. Tak my taky někdy něco vyhrajeme. Jo, takhle, že bys... No jako jasně, no. Ale jasně, tohle konkrétně ne, ale obecně ani poločasový podle mě nebyl nikde. Jako ne, myslím, ani třeba v derby vítězný nebo takhle. Myslím, že ne. No. Tak tam je vždycky asi nějaká do nějaký míry obava, jakože je to nějaký know-how. Možná je to jako obava, že třeba ten trenér není až takový strategický mák, jako třeba chce působit ten trenér. Prostě ty musíš jako to nevím, je to o tom trenérovi. Jako já nevidím do hlavy tomu trenéra. Musí ti to ten trenér povolit, musí tomu být nakloněný. Pak vlastně Václav Hýlek byl jako nakloněný dost práci s kamerou, ale tam zase moc nebylo jako. No hele, když to teda otevřel, já jsem to docela rozporuplný pocity. Teďka, že to co slyšeli včera na Olomouci, ale nejednou zaznělo z protilejí tribuny Hýlek ven. Slyšel jsem, no. Nebo četl jsem na Twitteru spíš, že... No, já nevím, jako... Mně to přijde úplně mimo, jako... Přímě. Proč jako celá ta nenávist Hýlkovi? No, že ona existuje nějaká... No, jakoby... když už je tady, jak dlouho tady není? No. Jako, proč bych to jako teďka... A navíc, já nechápu, proč bych měl jako nenávidět někoho, kdo jako nechtěl Spartu pošlit, naopak chtěl jako... Mm. Já věřím tomu, že on dělal maximum, co uměl. Mm. A proč bych já za to měl nenávidět? Mimochodem tebe... taky člověk, který je podle mě jako fakt do velký míry podepsaný pod tím posledním titulem. Že? No, a nebo tak jako, já to nechápu, nebo a fakt to na mě působí jako divně. A proč bych to tam šel křičet? Ale proč by si křičel Jiroslávě na utkání s kýmkoliv? Kdyby, no, protože to je tradice, kýmkoliv. Jakoby. Jasně, blbá, tak, ale dobře, tradice. Tak, řekne, Slávy, prostě někdo nenávidí, tak to křičí. Já nevím, tak jestli jako... tohle jako vyvolala ta komunita, kde to tam jako ten Michal Durča jako psal x týdnů předem. Ale jako a jestli prostě to má takovou moc, že to nevím, musím si ptát jeho, tak je to no, váš kolega z redakce. Ale jako mě to taky jako přijde divný, no mě vlastně... No to jako já vnímám fakt jako hrozně teď negativní emoce vůči Hýlkovi od Spartanů. Jako já to chápu z toho pohledu, že to byla neúspěšná sezóna, ale ten člověk je jako fakt slušný chlap. Nemyslím si, že měl jako ambici někoho podrážet nebo se chovat nějak jako blbě, když odcházel, tak prostě mi to přišlo, že jako odchází člověk, s kterým se dobře pracovalo. Jako samozřejmě měl jako když se budeš bavit s Karlssonem, tak ti řekne, že to je nejhorší trenér, který v životě měl, logicky jako no. Ale pak se budeš bavit s někým jiným. Já nevím, kdo měl pod ním dobrý čísla, a ten ti řekne, že jako to byl super trenér, ale lidsky, nevím, a teď jsem dneska jsem dosečet na Twitteru, jakože pomenovává konkrétní chyby hráčů, ale tak to je to, co po čem voláte teda, ne? No nebo to jako... tak, mě to třeba jako nevadí, a jo, vidíš, to je dobrý point, to tam vlastně byl docela hejt za to, že vůbec nechápe, že tam říkal, že to golman mohl mít, my ukrém to mohl mít, nebo takhle mohl mít, šlo to na něj, takhle. No, ještě vypadalo to blbě z pohledu. Což prostě je pravda, takže on to řekl. Ještě brankář, že... kterýho jsme se s Vláďou na Twitteru shodli, že je dobrý. Spolu. No, myslím, že jo, ne. To byl nějaký Vláďův out of context, ne? Ne, nepsal jsi někdy o Macíkovi, že je dobrý? Vůbec. Tak dobře, tak Vláďa obecně moc netvítuje. Já netvítuju. Takže... Já jsi to někdy psal, že jsem já obecně ty Twitterový hry jako nemám ambice hrát, takže já jsem potichu. Jenom u toho Hýlka, jo, já souhlasím s tímhletím, mě to třeba na začátku, když to začal dělat i ve Spartě, tak mi to vlastně bylo sympatický, že se za nich neschovává, ale zase na druhou stranu, když to pak říkal po každém zápase a byl jmenovitý, po každý, že dva hráči, tak už to nebylo OK, jo. Ale jinak obecně souhlasím s tím, že to je něco, co bychom chtěli, ale tam si myslím, že je hodně tenká linie na tom, já bych byl hráč, tak mě by to asi jakoby naštval, když to řekl, že to vezmu z tý, jo? No, tak. Že se říká... Musíš to mít jako asi v té kabině vyřešený, musí ty hráči vědět, že to takové... A musíš být ready s tím, že ten hráč taky pak řekne, no ten Hýlek je prostě blbec, nebo já nevím něco, tady to udělal blbě. Tak to pak musíš mě přijmout, což si myslím jistý, jestli je tohleto, ale to je jedno, to jsme se stali úplně jiná. jsme... Ale tady v tom podcastu to takhle, vy jste mi říkali, že se budeme furt dostávat někam jinam. To je pravda. To jste ještě nevěděli, že vás budu furt někam odvádět. Ne, platí, že nemáme osnovu, nestříháme, takže... A mě došel bědel teda, ale... Vlastně, tak musíme na nákup. Jsi koupil jenom 8, to ukážu, nevím, že stačí. No, tak... No ještě bych probral něco probral Jankta konkrétně. Co na ní říkáš? Protože já si myslím, že vy jste, ještě když jsi byl v Četečku, jak jsi s ním dělal, já jsem dělal nějakou fotku, jsi dával. Jo, dělali jsme nějaký rozhovor.
Takže vyznáš nejdýl. Jsme měli ČT Sportcast, mimochodem geniální název podle mě pořadu, ale neudrželo se to dlouho. Já, Petr Šašek, Jirka Kalemba a Alice Tejkalová jsme dělali rozhovory se sportovcema a dělali jsme právě s Enkta. A no nevím, to teda nemá moc vliv na to, co si myslím o jeho příchodu do Sparty asi. Já jsem o tom udělal teď ten díl toho pozitivního Spartana. Ne, promiň, já si myslím, že má ale... naopak, protože si jako jeden z mála, nebo minimálně jeden z nás tady tří jsi jediný, kdo ho poznal osobně. Já si o něm něco myslím a třeba jsem úplně mimo. No, jenomže jako to, že děláš nějaký rozhovor, se úplně nedá říct, že ho poznáš jako osobně, nebo... Tak něco se tam vyčíst určitě dá. No, to jasně, tak vyčet si, že prostě po 20 minutách rozhovoru si s tebou povídal jakoby tak hodně uvolněně, že byl takový jako trošku oprsklej, takový neměl nějaký mediální ostych, což asi v nějaký fázi kariéry mu může třeba škodit, může to jako působit zase, jak jsme se bavili o Víze, může to působit jako arrogantně nebo tak. Ale jinak na mě jako působilo sympaticky, no. Abych vám tvrdil, že si přesně pamatuju, jaký to bylo ten rozhovor, tak přece jenom jsem těch rozhovorů jako pár udělal. Dáváš fotky na Twitter a pak si ani nepamatuješ, co jste řešili. Ne, vím, člověče. Že jsme se tam furt přeříkávali se Šášou, když jsme moderovali ten rozhovor a že se nám smál. To si pamatuju, že jsem si říkal, ty jsi nějaký drzej, na to, že tu je debatu, já jsem hodba čekala. Ale to je všechno skoro, co si z toho pamatuju a že jsme to točili v Ústí na kopci nahoře. Jak se to jmenuje ten hotel? Větruše? Ne. No to je jedno, tam na kopci někde prostě. Tak to si z toho pamatuju. No. Já jsem o tom, o Janktovi, nebo o pokrytectví jsem dělal ten díl toho pozitivního Spartana teď, který teda nevím, no není, protože Ráďa si zapomněl počítač a já vždycky potřebuji, ty děláš Ráďou? Ráďa mi tam dává intro outro a teď nevím, jestli jsem to směl prozradit, když tak to vystřihněte. Tady se můžeš spolehnout. Naposledy, když mě on zaprosil, abych něco vystřihnul, tak jsem to dal na začátek toho dílu. To je jedno, to není snad závadný, to dělá ve svým volným čase samozřejmě. A je to pozitivní, takže. Je to pozitivní, Spartan. Takže to vyjde asi až zítra, to vy možná už vydáte tohle dřív, nebo já teda nevím. Ale takhle, já nevím, jestli jsem na Twitteru působil tak, že jsem z Jankta nadšený. Já si myslím, že jsem o něm nic moc nepsal, kromě té fotky. A já jako upřímně nějak extra z Jankta nadšený nejsem. Na mě působí jako sympatický kluk, byť jsem taky čet ty věci z bulváru a tak, a to je mi tak nějak jako jedno. Já z něj jako nejsem nadšený kvůli tomu, že to podle mě fakt jako je slávista. No. To je jako asi neoddiskutovatelný fakt, zatímco u Kuchty si myslím, že slávista není a nikdy nebyl a myslím si dokonce, že aktivně jako nemá Slávy rád. Tak jak to si prostě myslím, že má rád Slávy. A tak jako David Hovorka má rád Spartu. Asi tak bych si, jako přijel mi hodně podobný vlastně ty dva příklady v tom, že podle mě oba dva ty kluci chtěli do těch svých klubů zpátky a nešlo to, nebo je ten klub nechtěl, nebo prostě na to nebyla příležitost, tak si řekli, tak co ono. A pak, ale za mě, jako, nebo ten díl, se jsem natočil, jako je samozřejmě zase pozitivní, v tom smyslu, že já bych tomu jako neříkal pokrytectví, že se někdo raduje z příchodu Jankta. Pro mě to je prostě jako fanouškovství. Já se v tomhle shoduju zase s číslem 34, jak to psal. Pro mě prostě, když jdeš ze Sparty do Slávy, jak jsi zráce, když jdeš v obráceně, tak jsi v pohodě. No. A můžeš tomu říkat pokrytectví a pro mě to je jako fanouškovství. Já když někdo jako si na sebe vezme ten sešívaný dres a řekne si, tyjo, tak teď poplivu tady spartanský znak, ten starý nebo ten novej, to je jedno. A já vím, že to dělají na Slávy, ty hráči, co přišli ze Sparty, tak jako to prostě zrádce, no. A nemám proto žádnou omluvu, protože já jsem fanoušek Sparty. A když někdo jako prozře a pochopí, že měl úplně jako zamotanou hlavu a že byl blázen a rozhodne se, že přijde do Sparty, tak asi bych měl pár hráčů, s kterými bych měl fakt jako problém, že bych to jako vůbec neunes. Ale ten, kdo je pro mě tak jako těsně jako za hranou, že na mě už je to moc, jako na mě už je to jako moc velký slávista, ale víš co, dá nám gól a vyhraje nám jako derby a budu jako nadšený a možná budu nadšený jako o to víc, že ho dal on, nevím. Ale já to mám jako trošku za tou hranou, jako kde Kuchtu ne, Kuchtu vůbec, zelenýho, nemám jako problém. Jak to, a to je úplně jedno, že tam nic neodehrál, ale víš, že to srdce slávistický prostě má. Ale vůbec jako bych vůbec jako za sebe neberu jako pokrytce lidi, kteří jsou s ním v pohodě, no, prostě protože to beru tak, že se na to dívají fanouškovsky. A už vůbec, a to jsem jako tam taky v tom se snažil jako lidem říct, vůbec jako
neberu nějaký řeči o tom, že končí éra jako srdcařů a tak. Prostě tyhle hráči, kteří hráli za Spartu a za Slávy, podívej jako do 20. let, podívej se do 50. let, všude jsou, všude prostě takový hráči jsou. Jako, když dal Vaník za Spartu 450 gólů a byl to náš odchovanec a pak mu Sparta po válce řekla, máš tady střelný zranění, už tě nechceme, on šel do Slávy, vyhrál jim titul, když udělal Joška Silný to samý obráceně už ve 20. letech a prostě když jsme mohli fandit jako všem od Váchy, Dočkala, Poborskýho, Blažka, Brabce, Bergera, tak jako mě přijde absurdní říkat, že to je jako nějaký konec, nějaký jako věrnosti klubovým barvám. Prostě to je blbost. Prostě jenom vždycky jsou prostě hráči, kteří to víc ctí a hráči, kteří to méně ctí. No. Hmm. Tak jako těch jak se skloňuje Toty. Toty taky nebylo jako 20 v té generaci. Taky prostě byl Toty a byl Giggs, nebo bylo těch víc lidí v Manchesteru. Oni tam byli, protože furt vyhrávali. Že jo? Ale taky jich prostě nebylo těch lidí 20. A těchto taky nebude 20, těch, kteří přilejzají mezi Spartou a Slaví. A prostě jsou to nějaký dvě strany pólu a přijeme to jako přirozený. No. A fotbalově nevím, jako fotbalově tomu nerozumím tolik, na to jsem si navyk, co jsem byl ve Spartě, že moc nehodnotím jako fotbal. A přijal jsem, že mu nerozumím, protože tam prostě byli lidi, kteří ho hráli všude okolo mě a rozuměli mu víc. A Zdeněk Šťastný mi říkal, že takhle tlustý člověk stejně ani nemůže fotbalu rozumět. To se nejde doma na dveře. Takže fotbalově to nehodnotím, nevím. Doufám, že trenér ví, co dělá. Okay. A ten centr byl včera dobrý, ten posílal do vápna, ten jeden na konci. Pěkný. Já jsem to psal, jako rozporuplný pocit, když byl oficiálně známený, tak jsem to psal i do našeho příspěvku na Instagram a na Facebook, že každému hráči v našem drezu fandím, takže na něj nebudu pískat, nebudu na něj házet nic, nebo tak to bych neudělal jako nikdy, ale prostě jo. A když dá gol, tak se budu radovat. Ale tam pořád takový to, víš co. Jo? A já u něj konkrétně s tím, že s tou Slávinkou a tam nějaký doma konečně a že před Edenem pak to smaže a pak vlastně říká, že Spartu sleduje 2 roky, tak to mi přijde pokrytectví. Ne u těch fanoušků, ale tohle. Protože to prostě nemůžeš udělat. Jo? To je jedna věc. A druhá, a to je za mě daleko podle mě důležitější věc, je, jak to teďko vlastně má vnímat spartanský fanoušek. Protože Tomáš Rosický, když přišel, tak to hrál na tu notu toho spartanství. Takže se potom přišel Dočkal, přišel Pavelka, Krejčí starší, odchovanci, že jo, máme přece top Strahovskou akademii. No to úplně nikam nevede, nehráli jsme titul, nehráme tu ligu mistrů, o kterých se tady 3-4 roky zpátky mluvilo, že jo. Tak najednou začali chodit s náměstí. A teď jakoby, my jsme se o tom zvládě bavili, jo? Jestli jakoby, že třeba když přišel Kuchtič, tak to za mě ještě bylo v pohodě. Já už o tom nebudu mluvit, už jsem o tom tady mluvil, já s Kuchtou nemám vůbec žádný problém, protože vím o jeho averzi vůči konkrétním lidem a znova říkám, že pokud dá gola derby, tak budu řvát a koupím si jeho dres. Jo? Protože vím, co on tam prostě v tom má, co to pro ně bude znamenat. Jo? Ale to je vlastně čtvrtý slávista, nebo hráč, který prošel Sláví, a teď Jank to je pátý. A teď já neříkám, že 4 je OK a 5 je špatně, ale říkám tam, že ta hranice toho, jak jsi říkal, toho Slávy, tý Slávie, je tam prostě už moc velká. A abych se vrátil k tomu, k té původní myšlence, jako co nám to jako Spartanům říká, tak říká nám to, že s Spartanama to nešlo, tak teď teda kupujeme slávisty a snad už to vyjde. Jo, jakoby rozumíš mi, jak to myslím, jo. Tam těch Spartanů je dost, ale ne v tom týmu. No, to je otázka. Je jich tam dost? Nebo dost je subjektivní to, ale tak nějaký tam jsou, ne? Jako já nevím teď to číslo, ale tak kdybychom začali počítat, tak půjdeme od branky, tak tam máš Vodla, Mejdra. Vodla nehraje, tak to nepočítej. Jakože ty budeš základní sestavu. Ale to je zase těžký, že máme spoustu zranění. Hele, do toho bych se nepouštěl do počítání. Já jenom říkám, že prostě říkal, že bude potom spartanství a že tady ten hráč musí chtít hrát a tak dál. Teďko už to trošku před sezónou, už to vlastně trošku zmírnil, že už tak nebyl pět nad tím spartanstvím a bum, jde Kuchta Jank. To asi věděl, proč to říkal. No jasně, ne? Takže jako on se jako neprotiřečí, na druhou stranu já z toho prostě nemám dobrý pocit. A není to tak, že si jako nechal narůst svaly? Že jako kdo? Rosa, že prostě já jako, že ty taky vypadáš výborně. Děkuji, konečně to přišlo. A škoda, že to je podcast, kdyby to bylo video, to lidi vidí. Já říkám Vládě, že musíme točit video, to musím ukázat. Konečně akorát já už pak nebudu chodit, protože já musím mít záběr na hlavu, s tím jsem jako ještě tak nějak OK, jako v rámci mezí. Ale jako, jestli to nebylo tak, že prostě Rosa na začátku do toho šel jako hodně, jako
tím spartianstvím jako srdcem, jakože tu chci mít ty kluky, který jsou mi sympatický, který prostě jako vím, že asi nebudou doufal podle mě v to, že ty kluci tam jako nechají všechno za Spartu na tom hřišti a pak se to třeba nedělo. No a tak jestli, je to tam message, teda, že tam to nevyšlo, tak jdeme. No já nevím, tak to já nebudu hejtit Rosu, já mám Rosu rád. Ne, ale jakoby, já to vnímám tak, může, asi může, no. Já to za sebe vnímám tak, že si ty pomyslný svaly, nebo jako, jak to řekneš, nebo ty zkušenosti, prostě, který nebral. Řekni koule. Koule, můžeme tomu tak říkat klidně. Neboj se. Takže se jako, no teď nemůžu říct, nechal narůst. No narostli, no, tak... dvojnásobně. Ježišmarja, tak my už to máš vždycky asi nikdy točit nebudeme. Ale já to nemyslím zle, ale tak se to říká přece, že jo, grow a pair prostě. No, tak, no a druhá věc je, že to asi, že už je ostřílený. Tím, jak, jasně, ale když půjdu ještě od Rosy jako k trenérovi, tak prostě přišel trenér, který za mě trošku jako bohužel, jako možná bude hrát podobně jako Slávě, mě to vlastně jako úplně, já jsem v tomhle trošku asi podobné jako Rosovi, no, nebo jak jsem to pochopil, třeba Honza Vacek to vnímá podobně. Takový jako trošku jako naivové fotbalový, nebo romantice, nebo já nevím, mě jako vlastně víc baví teoreticky, kdyby to fungovalo, tak by mě víc bavilo to, co chce hrát Vrba, než to, co chce hrát Priske. Druhá věc je, že to prostě jako asi nefunguje. A z toho logicky asi plyne to, že si přivádí hráče, to nebude příklad Jankto asi tou Slaví neprošel tak, jak třeba Kuchta, ale Kuchta a Zelený jsou podle mě jako asi jako prostě hráči pro to, co ten trenér chce hrát, no, tak a jsou prostě hráčema proto i proto, že prošli tou Sláví. Prostě protože to je asi podobný styl, no. Jo, rozumím, OK. Ale mě, jako já jsem 4 roky a v tom teda musím dát jako zapravdu těm slávistům, kteří to psali na Twitteru, že já jsem jako 4 roky říkal, že bych vlastně nechtěl, aby Sparta hrála jako Slávy, že mi to ty počítání naběhaných kilometrů a prostě jako jednoduchý šablony toho, jak vypadá každý útok, že mi to vlastně jako neba. A já nejsem jako ty pryského křídelníci a všichni tady ti odborníci, který moc respektuju a fakt mě baví to číst, ale já to v tom fotbal jako nevidím. No, já vidím, jako fotbal mě baví, nebo jako nebaví. A samozřejmě, vyhrajeme a nevyhrajeme. A když vyhrajeme, tak odpustím to, že... Já třeba včera jsem měl takovou tendenci jako usínat maličko. Potom gól na 1-0 a hlavně začátek druhý kůl. Ale uvědomuju si objektivně, že to jako byl dobrý výkon, že si vlastně tu Sigmu k ničemu nepustil, vyhrál si úplně s klidem 2-0, oni nevystřelili na branku a vlastně objektivně je to mnohem lepší, než se jako vyhrát s Vrbou 4-3, se jako bavíš u toho zápasu, ale vlastně ještě v 85. vůbec nevíš, jak to dopadne. A to byly ty lepší zápasy s Vrbou, pak přišly ty horší ještě, ale asi to je lepší, asi ten zápas máš víc pod kontrolou, je to prostě jako vyspělejší mužstvo. Ale já jsem takový jako to, no. Ale podle mě Rosa přesně jako přepnul v tomhle, jakože že no, přepnul ze mě do pryského křídelníka, nebo nějakého takového člověka, který... Já se tady vzpomenu na Standu Holiho minulý díle, který říkal, že se vracíme trošku k Jílkovi, protože Jílek přesně tohle to říkal, že chce mít zápas víc pod kontrolou, chce mít víc... Ano, ale taky ti Jílek na tiskovce řekl, že má jinou představu o tom, jak by měl hrát Sparta, než jak hraje Trpišovský o Slávě. A taky si pamatuju ty tréninky pod Jílkem, kdy jako bych... To mě třeba překvapilo, že to říkal někde Honza Vacek ze soustředění teď s Priskem, že mu to připomínalo jako Jílka. Tak já si jako nemyslím, že pod Jílkem to bylo o tom, že jako budeme fyzicky makat. Já tam prostě jako tam to podle mě nebylo jako o tom, že by se jako nabírala mohutně kondice. V tom mi to jako podobný nepřišlo. No. Já to cítím podobně jako Lukáš, ale já taky fotbalu moc nerozumím, že jo, proto děláme teda podcast. To je super. No. Tak máme Honzu. A Vláďo, co ty a Jankto vlastně? Vláďo, stojí kreslí zatím. No, ale je to velmi abstraktní. Nic z toho nebude. 15 tisíc tam píšeš, myslím. Mám od začátku pocit, že je tam jako by napsáno 15 tisíc a že na konci mi to řeknete, že to je honorář. No. Že to je jako překvávko. No, ten papír je ten honorář. To je ono. No, už mi bude omalovánky doba. Jankto. Já to vnímám, že je to taky za hranou, lehce, asi spíš než hodně. Jakože dokázal bych si představit víc hráčů, kteří by byli mnohem dál za hranou, který bych tady teda fakt jako nekousal. Tak nebudeme jmenovat, že jo, nebudeme si přidělávat těžký spaní, už bychom to dělali. A já tam opravdu cítím tu, jak to říct slušně, prostě tu Slávy v něm. A hrozně mi vadí to, co říkal Honza, já se sebou opakovat. No. Stejně si řekl Slávy. No,
ještě, nemusíme to ještě vypípávat. No a vadí mi vlastně ty pohádky, já to tak vnímám, třeba se pletu, ale jako to, co bylo v tom vodním rozhovoru, jak sleduju ten klub několik let, měsíc předtím ještě, že by do Sparty nikdy nešel, to je zbytečný. Jako vlastně, tak když už jsem tady, tak řeknu prostě jako něco neutrální, jako profesionál, pojďme od toho, ale tohleto. Takže jako není mi to příjemný vůbec, no, tohleto. A zajímavé je, že to musí jít z něj, protože fakt při těchto úvodních rozhovorech vím, že Ondra vždycky říká těm hráčům, jako nechcem tady, aby si se tvářil, jako že jsi celoživotní Spartan, když nejsi, pojď to říct upřímně, jak to je, velká výzva, něco. A to, že tohle ten to řek, tak to prostě jako musí jít z něj, což neříkám, že to je upřímný, asi není, může to být vypočítat, jenom říkám, aby třeba někdo neměl dojem, že ten klub na ty kluky tlačí, aby říkali, jo, celý život fandím Spartě. To ne, tam naopak vždycky přichází to, jako řekni to, jak to je. No, zajímavý, no, celý to jako patlání kolem toho trolení na v tom streamu, mazání fotek. Je to o tom, jako když už do toho šlápneš, tak se v tom ještě pořádně vyválej a čím víc do toho pícháš, tak to víc smrdí, no. Tak nějak to na mě působí. No. Ale ať teda mu nekřivdíme, tak jakoby na něm bylo vidět, že chce extrémní míč, i když bylo vlastně na křídle, tak si zbíhal až ke stoperům čistě, protože bylo vidět, že si prostě na ten míč se šáhnout a pak ten centr byl velmi zajímavý. Takový jsem tady bohužel dlouho neviděl s tou lotou, rotací a tak dál. Skoro se teda při něm zranil Daněk zase při tom zakončení. A on nějak úplně dostal dozad. Dostal kolenem dozad. Jako myslím, nebo nepřišlo mi, že to bylo jako omylem. Přišlo mi takový divný minimálně. To neumím posoudit, ale dostal naložil má kolenem dozad, takže to se nedělá. A viděl jsem to jen tady nějakou fotku, jak fandí předtím, než vystřídal, nebo něco? Jo, já jsem, že sedím na lávce a vidím, to byl Kuchta, asi vidím dole a teda musím říct, že tam mě hrozně baví to, že, nebo baví, já teď doufám, že mě ty hráči nebudou nenávidět, ale tím, že oni sedí za tu střídačkou a když to tam prostě... To už je stejno, vidět, už je jedno. No ne, ale tohle je jiný, já je nehejtím, já možná dávám návod ostatním lidem, jak je otravovat, já nevím, ale prostě jak sedí dole za těma střídačkama, tak když tam jsou ty sektory vedle, tak ty děti prostě za nima chodí a fotí se s nima, ale jako by mě to ale potěšilo, že prostě fakt viděl jsem to před koncem poločasu, že Haraslín tam byl, který podle mě, já nevím, co vlastně přesně má a je to jedno, ale jako nechodil 100%, bylo to očividný a stejně přelez ty schody, aby se vyfotil, stejně tak Kuchta byl první, kdo tam byl, okamžitě se fotil, podepisal, to jim přijde hrozně sympatický a hrozně se mi i líbilo, že tam jsou všichni to, ty hráči, i ty zranění, nebývalo to, že jsou dole. Často byli na lávce, že jo. A čímž neříkám, že by s tím týmem tak nežili, ale tohle prostě je takový fakt, ta pospolitoze, fakt ji tam cítím. A i to bylo vidět, že i vlastně se hecovali, zatleskali si, a byl to teda i Jank, to musím říct. Když on pomoc seděl jakoby dál, takže jsem ho úplně neviděl, ale a Kuchta taky hodně. Jako opravdu, že fakt žijou s tím týmem. Jo, já si pamatuju, že já jsem hrál jako úplně pralesní ligu, ještě k tomu házený, že ne fotbal. Ale zdravím, to je Slavoj Sukdol. Ale prostě tam přesně si pamatuju, že toto po nás ten trenér hrozně chtěl, vždycky chodil okolo a řval, střídačka žije. A ať se fotíte s těma dětma, co se s vámi chtěli fotit. Bohužel nikdo nepřišel tehdy. Ne, ale víš, jako tohle mi přišlo jako fakt jako hodně dobrý a vlastně i po tom zápase minulý, vlastně i když dostal Kuchta tu červenou, tak jsem viděl hodně fotek na sociálních sítích, že se fotil a že byl jako všichni tam psali, že byl extrémně ochotný, vstřícný, jo, to si myslím, že je dobrý signál, ale ve výsledku ukázaná platí, pokud i Kuchta i Jank to nebudou dávat góly a nebudou prostě se opravdu rvát, tak jak se rvali doteď. Doufám, že Kuchta to nevezme tak doslova s tím rvaním, ale jo, rozumíš mi, tak to prostě nebylo mít dobrý, ale hledně na to, jak... No, budou to mít těší samozřejmě, ale... To ale zase sem to může otočit do úplně podle mě toho druhého, když ten Jank to jakoby bude cítit, já fakt to beru jako dva rozdílný trošku příklady, podle mě, jakoby já... Tak když ten Jank to jakoby bude cítit, že ho ta komunita spartianská vzala, když se mu povede pár zápasů, bude to dobrý, tak podle mě se to jako může takový jako... Turčanec horší Turka, ale v tom pozitivním smyslu. Jo. Jako když si vezmete Vašona třeba. Jako, že si myslím, že se to může otočit do toho, že když uvidí jako podporu, tak, takže to jako může být vlastně pak dobrý. Že? Z něj můžeme mít jako hráče, který tu Spartu pak jako bude mít rád. No. Mě tohle mimochodem říkal, kdo mi to říkal? No to je jedno, tak to asi budete muset vystřihnout, protože jsem zapomněl, kdo mi to říkal. To nevadí. Ale každopádně někdo mi říkal... Na znaky senility mi nevystříháváme, to bude dát víc a víc tady. To je celý náš život. Martin Ticháček okay. Mi říkal... Trenér brankářů, kdo nezná. Přesně tak. Tak mi říkal to, že vlastně jako než byl v té Spartě, tak jí vnímal jako Mordor, víš? Prostě říká, tam jsou jako blbci, jako nedělají to dobře ten fotbal, fanoušci blbí, jako namachrovaný, arrogantní. A pak tam přijdeš do té Sparty a vlastně zjistíš, že to jako tak není. Nebo
Já bych si chtěl myslet, že to tak není. Já on říkal, že to tak není. Zevnitř to tak prostě necítíš. Jako zevnitř se nikdy nepřiješ arrogantně, že to děláš blbě vždycky. A zjistíš, že to je prostě normální prostředí, normální klub, kde jsou normální kluci a tak. A že vlastně jako si tu Spartu oblíbil. Že tam jsme se bavili, nebo jsem to od něj měl ve chvíli, kdy končil. A vlastně nevěděl, že se tam vrátí zpátky. A byl vlastně jako smutný, že končí. A bylo to, přišlo mi to hrozně zajímavé. Přišlo mi fakt jako zajímavé, že když pronikneš přes ten krunýř toho, tak se ti může stát, že se jako do toho zamiluješ jako upřímně. No. Což si jako nemyslím, že je možný, že by Jank to měl takhle brzo, jako měl v rozhovoru. Jako by on mohl myslet, že se mu prostě líbí jako Rosa, a že se mu líbí Priske. No. Samozřejmě, když řekl, že se mu Sparta líbí 2 roky, to je jako divný. No. To, a to musím teda uznat, že je divný. Ale myslím si, že to, že prostě, když jako se mu povede pár zápasů, bude cítit do těch fanoušků podporu, do toho třeba přijde jako derby, kde bude cítit velkou nenávist a ta komunita jako naše bude stát jako za ním, tak si myslím, že to může jako opravdu upřímně jako otočit. No. Že to pak může být dobrý. No, nebo to samozřejmě může dopadnout blbě. Jako, no, to je jasný. Ale já, jak jsem tam byl s těma klukama, tak mám furt tendenci vnímat hlavně jako lidi. Takže prostě mi bude líto jeho, když jako tu podporu nebude mít, já bych mu hrozně přál, aby to jako dopadlo dobře, no, aby no zatím, tomu přejem všichni, jakoby spartěně logicky. Ale říkám si, jak ten kluk se jako teď musí cítit, víš, že prostě jako kamarádi, který měl, asi jako koukají divně, nebo ty nejbližší samozřejmě, ty upřímní, jako jo, ale musel přijít o hrozně kamarádů, strašně lidí muselo se od něj otočit. Ty lidi, který ho neznají, tak půlka z nich ho jako odsoudí přes bulvár, přes to, co měl kde s kým. Že se jako musí cítit fakt jako složitě. A samozřejmě on vypadá jako povaha, který ho to spíš nastartuje a nakopne, tak doufám, že to tak je. No, ale stejně to jako musí být těžká situace. No. Nechtěl bych teda jako úplně jako představa toho derby v Edenu. To jsem na to fakt jako zvědavý, jak to všichni celý ten tým ustojí. Jakože zase, řekneme si, Spartan to musí zvládnout. To je jako fráze, ale pak reálně tam to bude jako hrozný masakr. Já jsem říkal, že už do Edenu, jako když už nemusím, že už tam nikdy nepůjdu. Ale přemýšlím o tom, jako, že tam půjdu, no, co na to podívat, protože to si myslím, že teda bude jako velký. Nevím, jestli fotbalově, bojím se, že se to zase nebude novinářům líbit, že to nebyl úplně fotbal hezký. Ale já si myslím, že já se bavit budu. Jako, no. Je pravda, že by tam nemusela být úplně nouze od červené karty, když je takhle rozdaný. No. Je to možný, no. Předbíháme asi. No. Ještě jsem si teďka vzpomněl, to s tím vůbec nesouvisí, ale takovou zajímavou mini historku, řekněme, s trenérem. Já jsem si všiml, že po prvním zápase domácím, když se vlastně prohrál s Libercem, takže vlastně trenér, že jo, bylo to kolečko, bylo poprvé všechno, to mluvili, to není důležitý, ale že prostě potom, co hráči si nějak odbili ten čas před kotlem, tak trenér tam potom šel, dlouho tleskal kotli a teďka, když se vyhrálo, tak trenér šel a vlastně, když hráči měl děkovačky, on stál v té druhé řadě a pak šel rovnou pryč. Jakože opravdu pracuje s fanouškama, bych řekl, že dobře. No. Já jsem se trošku zřadku bál. Aby to nebylo trošku jako v seriálu Ted Lasso, nevím, si zvlášť Lukáši, tak jakože sympatický trenér, hráči ho mají rádi, jenom ty výsledky moc nejsou, tak snad to nebude ten scénář, no, ale jen tak jako na odlehčenou jsem si teď ještě vzpomněl. No, na odlehčenou, Luky, hoď nám nějakou historku. No, tak můžeš rovnou lidem říct, že jsi mi to napsal už před asi 4 dníma, že si mám nějakou připravit a já jsem domácí si žádnou nepřipravil, no, tak... To jako není moc továrna na historky. Já... Je to nuda, jo? Ne, to... Přijdeš do práce. Ne, ale tak počkej, vem si. Přijdeš domů, teďka jakou historku jsem dneska zažil, co řeknu manželce. Teďka o tom přemýšlím každý den. Manželka vůbec nesleduje fotbal, vlastně jsme se nikdy jako moc o tom nebavili. To je zajímavé, že jsem jí to nenaučil. Ještě když jsem dělal v televizi, jak jsem jí vzal jednou na Duklu. A ona jako... No ne, tak já jsem musel jít na jiný stadion. Blbej začátek. Ale pozor, ale na Dukle je to dobrý v tom, že když tě nezajímá fotbal, tak tam novináři jsou jako nad tím vipkem, takže seš tam jako v proskleným kukaní, je ti tam teplo, z toho vipka si jako vezmeš nenápadně nějaký jídlo, takže tam vlastně jako žije docela dobře při tom zápase. A dobře se tam i pracuje novinářům, protože tam není žádný velký tlak, nikdo tam... A nebavilo jí to, takže jsme se nebavili doma o fotbole.
Nevím, no, jakoby musíte si vzít, že to byly 4 roky spíš jako takový permanentní krizový komunikace, kromě těch highlightů, takže... Ale třeba na soustřední byl určitě jako dobrá, která byla minimálně přenášená přes buď v týmu a tak dále. Jo, ale jste všechno viděli buď v týmu. Nebo jako pro mě největší zážitek byl, když jsem přišel, když jsem byl na tom prvním soustředění. To bylo pod Zdenkem Šťast? Ne, to bylo ještě pod Hapim. Hapi ho odvolali až po startu sezóny. Jo, takže ty jsi byl, okay, tak to bylo pod Hapim. A nováčci... Takže ty jsi přišel pro mě, ty jsi přišel na Suboticu vlastně. Ne, já jsem přišel na konci té sezóny předtím. Já jsem byl, já nevím, co to... Já ti říkám, první zápas bylo to derby a to jsem ještě nepracoval. To bylo třeba březen, to derby možná. A já jsem nastoupil 1. května. Já jsem si myslel, že až později. Okay. Ne, takže já jsem stihl ještě konec té sezóny. Okay. Ještě jsem stihl ten famózní zápas na Bohemce, jak jsme pak skončili 5. A takže už se rozbrečel chudák. Mi bylo líto Vatažela. To tehdy jako... To byste chtěli vidět buď v týmu, no. Tehdy jako Vataželu dostal CRS. Byl smutný. Bože, jsem měl rád, potom jsem měl vždycky slabost. Jo, bože, byl moc fajn kluk. Mám, myslím, jako takový hezký osobní příběh nějaký, jak jako... nebo vlastně on asi ne, ale tam nějak v rodině se někdo nějak vzdal něčeho, aby mohli vydělávat. Nějaký hrozně chudý poměr. Jo, přesně. Ale na tom prvním soustředění byl volný večer a jelo se někam na nějaký jakože hospody. Samozřejmě všichni byli na alko. Teď jsem se chtěl zeptat, pozor. Pochopitelně, jako to vytýkám před závorku. A to bylo tam na Lipně, že jo, někde v nějakých kopcích. A bylo jako uvítání, nebo křest nováčku. A já mám pocit, že od té doby už, nebo jako minimálně už u toho nikdy nebyl PR tým. Tam to bylo jako naposledy, co u toho byl PR tým, že pak hráči vždycky jeden den toho volna na soustředění mají, nebo jeden večer volný, ale už tam jako nikdy jsme u toho nebyli. A tehdy jo, a potom, co všichni ostatní hráči to prodělali, že museli zpívat před všema na stole, tak jako donutili v pozitivním, jakože, že jako křičeli moje jméno a ty kluci mě jako dotlačili do toho, že jsem taky před nima zpíval. Tak jsem zpíval Ustánku na levnou krásu a bylo to takový jako hrozně dobrý pro mě. Ono to jako právě blbě, ale já do té doby jsem měl nějaký blok třeba chodit do kabiny. A už jsem říkal rádiovi, dojdi mi tam, já jsem, víš, jak oni mi tam nevidějí rádi, já jsem z té televize, předtím jsem se jich ptal nepříjemně. A ve skutečnosti jsem měl nějaký blok tam chodě. A ono ho máš z té televize, protože prostě pro tebe to končí tím tunelem a tam už může jenom ten mluvčí tiskový. A najednou tam začneš jako chodit a říkáš si, ty vado. A je to podle mě jako nějaký náročný trošku se přepnout do toho modu, že tam vlezeš, když chceš do té kabiny. A přesně tímhle, na tom soustředění, kdy ještě jako nejvíc mě prostě jako v tom tam podporovali a viděl jsem, že mě jako berou mezi sebe takový ty starší hráči, víš, jako tam byl Vašon, Čiby, Šury a to bylo dobrý. To je jako můj nejsilnější zážitek, úplně jako nepochybně můj nejsilnější zážitek z celé doby na Spartě, i když vezmu výhry v derby a cokoliv, tak tohle je úplně nejvíc. Jak stojím na stole, zpívám Ustánku na levnou krásu, Půlky brnká na kytaru. A tyhle kluci tam jako sedějí a vidí, že se jako dostáš do toho týmu a že vlastně jako už je to dobrý, že už tě berou. No a jaký jako, já nevím, no, tak já vám řeknu jednu věc, co se mi stalo. Vy se mi teda budete smát. To ti můžem slíbit. Určitě ne. Je to hrozný, je to hrozný, ale dobře, vzhledem k tomu, že už prostě tady s váma trávím dost času, mám pocit, že už jsme rodina, tak vám to řeknu. Mě to nikomu neřekne. Přesně. Na soustředění. Já spím v pyžamu. Nevím, jak vy, já spím v pyžamu. A na soustředění, nebo hlavně takhle, když jsem někde na soustředění, nebo tak. A měl jsem takový pěkný pyžamo s Rickem a Mortym, triko s obrázkem a kalhoty černý. No a do toho, my jsme zrovna to soustředění nafasovali taky čistě černý depláky, takový obyčejný tepláky. A vypadaly strašně podobně ty kalhoty, jako by když si je měl jako ve skříně třeba. No a mně se bohužel stalo, že jsem odjel na tom soustředění jako z hotelu na trénink v těch pyžamových kalhotech. A oni bohužel, jako když jsem měl na sobě, tak jako nevypadali úplně stejně. Bylo vidět, že to jsou kalhoty od pyžama. A já jsem jako vlastně ani jsem si to jako neuvědomil. A bohužel můj smůl ještě jako, kdo si toho všiml, byl zrovna jako kaku. Takže vlastně celý ten trénink probíhal tak, že vždycky, když kolem mě proběh, tak na mě začal ukazovat a hrozně se mi smál. A do toho to ještě byl jako trénink, na který přijel František Čupr se podívat.
A já bylo to fakt hrozný, takže já jsem pak celý ten trénink stál jako u sloupu, nenápadně jsem povytahoval ty kalhoty, protože prostě jsem byl hrozně volný a obrovský. Tak to bylo jako trapas, no. A to je jako to je nejhorší historka, tak to jsem vám řekl. Na skanku tam byl nějaký to špičkování ohledně tvýho telefonu a tak dále. Jo, to bylo někde totiž, bylo v Rakousku. To bylo v Marbeje. To bylo, když jsme šli k moři, tam mi to říkal. Já přesně vím, kde mi to sami smál za ten mobil. A to bylo normálně, já jsem měl iPhone SE, že jo. V době, kdy iPhone SE bylo ještě něco, jako to starý SE, teda ono něco bylo to nový SE, já měl to starý SE. Ale a nevím, jak to lidi ví, to bylo buď v týmu, někam to Ráďa dal, blbě, no. No ne, tak s Kangou to v tomhle jako byla sranda, no. On na tobě jakoby nenechal nic suchou, ale zase se jako viděl, že se tím vlastně jako baví, že to je jako upřímný to, no. Florin mi jednou rozbil brýle. Florin má takový různý jako záliby, nebo jakože přesně, že za tebou přijde zezadu a kopne tě, nebo tě co venkne do ucha. A mě právě jednou takhle asi ze 2 metrů se rozhodl, že bude docela dobrý, když napálí mi míč do obliče. A poláme mi brejle a tak, no, tak takový věci. Zajímavé je, že Florin nikdy nechtěla, aby to věděla jeho paní. Takže jeho paní si asi myslí, do dneška podle mě, že on je takový jako decentní chlapík. Jo. Ale my jsme třeba s ním jako natočili, nebo také my jsme dělali nějaký rozhovor a on nám do toho jednou jako vběhnul nahej a pobíhala tak. A já jsem říkal, Florina, my to dáme normálně na Silvestra. Schováme a on úplně zblednul. A byl úplně ve stresu z toho, že jeho paní se dozví, jako on říkal, prostě, že si bude myslet, že je crazy. A já jsem říkal, a tak ty jsi, ale Florine. A on, ne, doma ne. Takže tak, no. To byla pěkná tečka. Jo. Já už bych nenastavoval. Dobře. Já taky ne. Dobrá, tak nastavovat nebudeme. Děkujeme za pozornost, děkujeme Lukášovi, že se s náma popovídal. Snad vás povídání bavilo a budeme se těšit příště naslyšenou. Děkuju, mějte se fajn a GS Sparta a Live Sport.